to nebyla žádná penalta, to byla úplná píčovina. A zároveň i ten faul, který jako byl odpískaný faul, kamo to je, jak kdyby hráli tenis, vole, a nemohli se ani podat ruku. Mm-hmm. Ale fotbal je normálně kontaktní sport, že jo, že tam prostě to, že do tebe strčí ramenem, to není faul, on si jenom je odstavil. Jo, on by někomu tam říkal, hele, prohoď si tady pozici prostě, já nevím, jo, na středu a tedy, tak je to taky o něčem jiným, ale jestli tam kluky hecuje, aby šli za míč, aby se vrátili. Prostě já jsem nechápal, čo to Kanada akože robí, že preboha, oni mají hrať hokej a nie futbal. A prostě fakt tam lietali, akože že si s tým úplne OK, že tam tak hráč nejako poskakuje a šéfuje tomu. Aký na to tvoj názor? Pretože myslím, že to rozprúdi nejakú diskusiu a je to dosť kontroverzné. Zápas prehrali, takže by bolo lepšie, keby to nespravili a zvíťazili. To vlastne. Ty pičo, buzeraň drží, budú dostal burger zadarmo, jak faní Kataru. To vole stravenky do Mekáče, ty vole, jak nic neříká, kurva, zasraň. Jako sorry, ale kámo, když ještě něco takového říká, a on by měl držet hubu, on nemá co dělat, ty vole, nejenom na mistrovství, jeho by tam neměl pustit ani jako diváka, na to, že jako hráče. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl Vortka podcastu a vlastně není další, je první, nebo je druhý. Tam ten úvodní byl první, takže tohle musí být určitě druhý. Že jo? Je to tak. Je to tak. Kdyby to tak nebylo, tak to minimálně mohlo být. No a klasicky vás zdraví Úderná dvojka Velká Práža, ahoj. Ahoj. A dneska tady máme dvě posily, Vojtu a Johnnyho. Ahoj, kluci. Čauky, čauky. Zdarec. Myslím, že Johnny s náma ještě nebyl v podcastu, pokud se nepletu. To já si myslím, že ne. Možná někdy na začátku x let zpátky, jestli jste dělali. Možná jednou. Myslím, se zdá, že raz o Chelsea. Může být? Jo, no? Myslím, že jo, jednou o Chelsea asi, no. Ale to už je hodně dávno. Hodně tak? Dávno. Jo, pak přestal fandit, že se jim nedařilo, že jo, jak radši nechodil. No. Pak vyhráli Ligu mistrů a už jim zase fandím. Ne, asi, když vyhráli Ligu mistrů, jak se zrátil. Klasický fanoušek Chelsea, no. No a Vlko, co budeme dneska rozebírat, jak na YouTube, tak na Hero vlastně prakticky povídej, protože vlastně nic nevím. Na Hero sa vlastne pozrieme na výkony nejakých outsiderov, ako sa nám pozdávali tým ako Saudská Arábia, Kanada a ďalšie tieto v úvodzovkách menšie národnosti. Pozrieme sa na nejaké podľa nás najväčšie sklamania. Ďalej máme tu gesto Nemecka plus výrok Edena Hazarda, no a potom rekord Ronaldo, gól na 5 majstrovstvách sveta. Okay, vlastne tohle... to sa ešte nikdy nikomu nepodarilo. To je na Hero Hero. Okay, no a čo sa týka... A s tým, že teda vlastne na Hero ty podcasty môžete poslouchať v predstihu, zároveň to môžete poslouchať i ako MP3, nebo ako audio podcast na Google podcast a Apple podcast a plus... ne všechny streamy, ale vlastně takhle, rozkecána, jezdíme live na Discordu, dneska ten World Cup podcast ne, protože Vojta není technik, ale jinak ty podcasty jezdíme i live na Discordu, takže hashtag může za to Vojta. No a... Je to tak, je to moje vina. Je to tak, a kdyby to nebylo, tak minimálně mohlo být. No a Vlko, co budeme probírat v té YouTubeové části ještě? Pozrieme sa vlastne celkovo na výkony, na to, ako sa nám tento World Cup zatiaľ páči, prejdeme si tie najväčšie mužstvá. Len tak dávam do pozornosti, že keďže sa tie zápasy fakt hrajú každý deň, tak napríklad dneska nahráme vlastne pred zápasom Angličanov, my budeme rozoberať hlavne teda pre ten prvý zápas Angličanov, možno dneska Anglicko úplne vybuchne, že naše vlastne tieto konštatovania môžu vyznieť možno trošku komicky, takže dávam toto do pozornosti, že nahrávame to vlastne behom zápasu Holandsko-Ekvádor a vlastne aj behom zajtra, už sa nejaké zápasy odohrajú a my vlastne budeme rozoberať aj Argentínu, ktorá zajtra možno totálne sfúkne Mexiko, áno, takže bavíme sa hlavne teda o tom prvom kole, ktoré sa... Mexiko, to má iný význam. Sfúkne Kolumbie, ty vole. Je to tak, takže bavím, rozoberáme hlavne teda to prvé hracie kolo, aby to bolo každému jasné, pretože keď sa tie zápasy hrajú každý deň, tak niektoré naše komentáre môžu vyznieť veľmi komicky s dostupom času. Takže, Luky, začnem teda tebou, máme za sebou teda to prvé hracie kolo. Ako zatiaľ ty vnímaš ten World Cup, hrá sa teda v zime, v novembri, vtiahlo ťa to, si v tom úplne, že žiješ si tým World Cupom, alebo to máš tak, že je to také na silu, že pozeráš to iba kvôli tomu, že je to World Cup? Ty vole, vlastne ani ako pořádne neviem, asi to znamená, že asi mňa to nevtáhlo vlastne. Mňa to vôbec nevtiahlo. Jako takhle, když včera hráli Portugalci,
tak jsem byl totálně vtáhnutý. Jakože to kámo fakt bylo, jak když hraje jako United, akorát s tím rozdílem, vlastně jsem se nervoval úplně stejně. Takže to bylo hodně podobný. Takže jako když hráli Portugalci jak totál, a potom asi hodně záleží, hele, je to jako skupina, to je jako v lize mistrů, ty skupiny prostě jsou často neatraktivní, ale rozdíl na mistrovství světa je v tom, že jak se hraje jenom jeden zápas, tak je fakt velká šance, že favoriti můžou vypadnout. Viděli jsme, že Argentina s Německem to mají hodně nahnutý. Samozřejmě v době tohohle podcastu už Argentina odehraje druhý zápas, takže uvidíme, jak na tom budou, ale... Možno vypadli? No možná už jo, no. Takže to se mi na tom mistrovství světa jako líbí, že se nehrajou dvojzápasy. Že jak je to jeden zápas, tak je větší šance pro ty outsidery a to se mi líbí víc, ale co se týče nějakého vtáhnutí, tak jsem to vlastně poprvé pocítil u Portugalska a potom u Brazílie, která mě hodně bavila. Takže jakoby tak, ale nejvíc jsem to cítil samozřejmě u Portugalců, kterým přeju. Já to mám úplně rovnako, že mňa ten World Cup akože fakt vôbec nevtiahal, ako samozrejme sa snažím pozerať druhú väčšinu zápasov, niekedy aj také, ktoré sú fakt neatraktívne, že proste nehrá tam nejaký veľký tým, ale proste pozerám to, lebo asi len fakt z princípu, alebo neviem, ako to mám inak povedať, ale celkovo nežijem si takú ten World Cup, proste takú nutnú náladu. Ja som fakt rozprával to už v tom inom podcaste, že ja som nejako zvyknutý, že World Cup, leto, proste dovolenka niekde, ideš niekde, pozeráš si to na pláži, presne tak. Takže ja som zvyknutý fakt, že ten World Cup je v lete a tento zimný režim skrz aj prácu a vôbec mi to nevyhovuje. Fakt vôbec mi to nevyhovuje. Ani časovo, ani ma to nevtiahlo, neviem, zajchal tento World Cup. Keby som mal vybrať, tak poviem, už to fakt nikdy nerobte v zime. Nie je to dobré. Nie je to dobré. Johnny, začnem tebou. Ako ty vnímaš tento World Cup? Ako ťa baví? A kľudne nám aj povedz na úvod, že komu vlastne fandíš a akého máš favorita? OK, jo, tak zajímavý tady to poslouchat, já jsem možná trošičku jinýho názoru, samozřejmě je to dost ovlivněný tím, že jakožto streamer, tak mám přes den dost času, takže opravdu nevím, jestli jsem minulý World Cupy stíhal sledovat tolik, co tentokrát, protože dřív, že jsem taky měl školu a tak, ale dost k tomu hraje to, že jsem vlastně jako od neděle byl nemocnej, nebo nějaký nachlazený, takže jsem nechodil ani na tréninky. Takže já musím říct, že já jsem viděl fakt úplně každý zápas. A to se mi nestává ani jako v lize mistrů nebo takhle. Jo. Takže co se týče toho vtáhnutí, tak fakt jsem koukal na 90% jako herního času, co se odehrálo na tomhle World Cupu. A jako takhle, na jednu stranu mě ty zápasy baví, na druhou stranu už jsme asi 4x viděli skóre 0-0. Ale i tam ty zápasy musím říct, že měly ne všechny, co byly 0-0, ale minimálně dva z nich byly takový, že to nebyl špatný zápas i skrz toho, že to vlastně nepřineslo branky. Takže za mě zatím fajn, mě paradoxně tady to, že to je v zimě teďkon teda spíš vyhovuje, protože přesně přes léto si nedokážu představit, že jsem tolik doma. Na druhou stranu zase takový to kouzlo, že když s kámošema kouknout na plátno, jo, dáš si k tomu nějaký birel, nějaký grill nebo něco, tak to tomu samozřejmě chybí, to jako jednoznačně. Takže to má takovýhle dvě strany pohledu, ale zatím jsem jako docela spokojený, koukám na všechny zápasy a komu fandím. Tak jelikož jsem jako fanoušek Ronalda, tak bych to přál jemu, ale pak mi je hodně sympatická Francie, protože Griezmann taky jednu dobu můj jako nejoblíbenější hráč a takhle, přesně tak. Navíc mám hodně rád Giruda, tomu to hrozně přeju, já si myslím, že to je takovej underrated hráč dost, jako až někdy meme hráč mi přijde, ale opravdu, co on dělá pro tým nebo takhle, takže Francouzi jsou za mě i zároveň ty největší favoriti, no, ale větší srdcovka přece jenom je CR-ko, prostě je to goat of football. Já jsem rád, že se tu fandí nezaměstnaným. To je hrozné, podporujete týchto... Podpora, přesně tak. Podporujete týchto vykrádačů sociálního systému úplně. Ne, kluci do sociálky, ty vole. Jo, prostě. Ne, mě pobavilo na tohle téma vlastně, jak v české televizi, a, nebo na Nově, nevím teď, kde to říkali přesně, že by to mohlo jako Ronalda rozhodit. Přitom mně přijde, že pro Ronalda je tohle teď takový malý vysvobození a teď může mít čistou hlavu no, jako na World Cup, že jo? Jako absolutně. Já bych tomu nedával velkou váhu, co se tam řeší.
Tak z hlediska Ronalda možná ne, ale myslím si, že to aspoň trošku ovlivní tu kabinu Portugalska, teda ten skandál jsem si myslel. Už jen když byly ty záběry třeba se vztahem s Brunem a tady to podobně, tak to jsem si jako už říkal, že jako tam to nebylo úplně v pohodě. No. Yes, ale to, já jsem to říkal v tom minulém podcastu, ale jenom v rychlosti pro tebe, tak ten záběr s Brunem dávali všude bez zvuku, lítal po netu a když to pustili se zvukem, tak tam bylo vidět, že Ronaldo si dělal prdel z toho, že Brunovi mělo jeho letadlo zpoždění a on přijel ze všech Portugalců jako poslední. Já slyšel jsem tady ten příběh, ale i tak ta jejich komunikace první byla taková, jako že nebyla úplně nejvíc přátelská. Jo, asi jo, ale taky si nemyslím. I s tím Kancelem, co tam bylo, jakože skandál, jako že Ronaldo nemá rád Kancela, přitom byl ustřihnutý 80% videa. No, jako, tak samozřejmě, že to média vždycky trošku přichlouknou, ale i tak, jako jsem si říkal, že to trošičku možná bude hrát role. Mm-hmm. A pravda, že ten jejich výkon nebyl úplně ideální, no, tak vyhráli, to se počítá, Ronaldo dal góla, tak to je asi nejdůležitější. Jo. Je to tak. Vojta, čo ty a tento World Cup a tvoji nějaký favoriti plus tým, kterému fandíš? Tak já bych se přidal k vám s tím, že vlastně to je pro mě těžký úplně uchopit, jak to je v zimě. Snažím se koukat taky na každý zápas, když občas prostě mám pocit, že mě to jako nedokáže vtáhnout ty zápasy. Nemyslím si, že by to bylo tím, že ty zápasy jsou jako nudný. Já si myslím, že jako co se týče herní kvality, tak tam za tím zápasy jako málo kdyby se stalo, že bych se nudil, bylo pár zápasů, třeba když jsem si říkal, jako, že když jsem dokonce i přepnul, že mi to jako fakt nebavilo, ale jinak většinu myslím, že ty výkony nejsou špatný, ale prostě mě třeba osobně velký problém dělají ty stadiony, když vidím, jak jsou tam poloprázdní. To souhlasím, to jsem si včera všiml u té Brazílie, že to bylo úplně prázdný, to skoro nebylo. To mě dělá velký problém, že prostě já mám pocit, že to mistrství světa je takový jako věc, že jednu za 4 roky a mám to spjatý s tou érou té Shakiry a tady těch jako Era Shakiry, to je dobré. Myslím, že strach 10 a 14, především, kdy to prostě byly fakt jako události obrovských, jako ty stadiony byly praskaly ve švech. A teď jako vidím, jak tam se přijde podívat jako na Brazílii, i když nehraje úplně s nejvíc atraktivním soupeřem, tak se ani nepodívat ani na půlka stadionu. Tak to třeba vadí mě trošku tohle, ale jinak jako snažím se koukat. Samozřejmě je to svátek fotbalu, takže ačkoliv mám třeba problém s těma politickými záležitostmi, tak prostě nemůžu se donutit nekoukat, protože prostě je to jednou za 4 roky a zas tak zásadovej nejsem. A co se týče komu faním, tak já jsem velký fanoušek Bayernu, takže Německo, fandit Německo je, dá se říct, trošku povinnost. Takže nejsem úplně spokojený v současnosti. A potom bych samozřejmě by se mi úplně jako líbilo jako každému fanouškovi fotbalu, kdyby se nám povedlo vidět finále Ronalda proti Messimu, no, ale to je taková podle mě trošku malá pohádka, která samozřejmě ještě žije, ale když jsem viděl výkony obou týmů, tak tomu moc nevěřím. No samozřejmě finále Argentina Portugalsko teda ani nemusí být, jak teda Argentina neskončí na prvom mieste, takže to je dosť možno už aj teda nereálne. Poďme teda na jednotlivé zápasy tých najväčších tímov. Skupina teda A, tam je Katar, Senegal, Ekvádor, Holandsko. Aktuálne nám teda beží zápas Holandsko-Ekvádor, je to 1-1, zápas pomaly končí. Luky, neviem, či si pozeral ten otvárací zápas, ale Katar schytal brutálnu kritiku za ten predvedený výkon. Nevedeli si prihrať, jednoducho fakt to bola, neviem, štvrtá slovenská liga, ak to nechcem nejako špeciálne nikoho uraziť. Jo. Tak čo hovoríš na tento tým a na to, ako si zatiaľ, ako si zatiaľ nedarí na majstrovstvách sveta? Jako to bolo šílený, my sme zrovna s Johnem, ktorý tady je, tak sme komentovali jeden turnej ve FIFA, nebo komentovali, byli sme na analytisku. A takže dělali jsme experty. Dělali jsme experty na FIFU, přesně tak. Takže ty vole. Jako měli spoustu času, takže jsme vlastně na ten zápas tak nějak koukali společně, ale vlastně jako, nevím, oni fakt si nebyli schopní přihrát, takže mně to přišlo jako totálně amatérský, že ten tým tam absolutně nemá co dělat. Že prostě takže žádný šavý efekt. Ne, kámo, to je jak když jdeš na fotbal a je tam jeden jakoby úplně tragický kluk, a ty se úplně divíš, co tam dělá a pak zjistíš, vole, že jeho táta je sponzor týmu, no. Hodně dobře řečeno. Znám vlastní zkušenosti. Právě já taky. Takže můžeme při tom Katare se teda nějako ještě zastavit jako hostitelské krajině. Johnny, nemá tam Katar podle těba čo robiť? Hele, takhle, těžko, já jsem koukal, že vyhráli nějaký ten pohár nějak nedávno. Nějaký azijský, jo. Jo, nějaký azijský pohár. Tak
To je jako jedna z věcí, jediná asi věc, která jsem si říkal, že hele, když dokázali vyhrát pohár, třeba by se někdy přes tu kvalifikaci dostali, ale víceméně je to spíš tým, který by prostě nepořádat to, by tam nebyl na tom turnaji. A to prostě, já nevím, já jsem tohle upřímně čekal, protože když jsem se koukal na soupisku toho Ekvádoru, tak tam prostě jsou hráči z Premier League, ze španělské ligy a proti ním jsou Katařani, kteří tam jako nemají nikoho z Evropy. A třeba absolutně jsem nepochopil kurzy, jak na první, tak i teď na ten druhý zápas, protože prostě tam třeba na ten Senegal, který hrál s těma by the way dneska, tak tam byl kurz okolo 2 a to jsem si říkal, to není možný, to přece jako OK, Senegal, Ekvádor nejsou, bůh ví, jak jako týmy s velkýma ambicema na MS, ale prostě měli by to být velcí favoriti proti Kataru, no a taky ta hra podle toho vypadala. Dneska teda ten Katar už alespoň něco předved dopředu, ale stejně to bylo ze začátku prostě hra na jednu bránu, no, takže já jsem, musím se přiznat, hodně jsem jako s tím asi počítal, že to od toho Kataru nebude nic moc, ten první zápas byl ještě horší, než jsem čekal, no. Já se přiznám, že jsem skôr patil takým tým, lidem hovorím, že hrajou doma, budou se chtít ukázat, budou tam hrát pod nějakým tlakom, že nevím, keď nevyhrají, to ve čo sa im niečo stane, do toho, že tí hráči fakt hrajú v jednom ústve, že budú nejako zohratí, tak som si povedal, no, že mohli by aj tak akože prekvapiť tej skupine Senegal-Ekvádor, že možno aj niečo uhrajú. Moja teória, že zohranou... Plus Xavi, že jo. A plus Xavi efekt samozrejme, náš trénerský GOAT. Myslel som fakt, že nejaké jednu výhru by tam aj mohli zaznamenať, táto teória absolútne nevyšla. Vojta, čo ty a Katar? Co se týče sportovního hlediska, tak ten tým samozřejmě jako už jenom ty okolnosti toho, že vlastně byl sestavený přímo na to mistrovství, ty hráči byli vlastně vzatý z té katarské ligy před nějakýma, nevím, 2 lety a vlastně celou dobu hrajou jenom jako reprezentační zápasy, oni nehrajou jako ligu vůbec, takže ty hráči, co jsou v té katarské repre, byli prostě udělení přímo na tenhle šampionát a hrajou vlastně celou dobu přáteláky. Vůbec jako nehráli žádný seriózní zápasy v lize katarský, ačkoliv ta liga jako není nějakým způsobem topová, tak furt si myslím, že nějaká průprava v seriózním jako zápase je lepší než tady ty přáteláky s nějakýma týma bůhy odkaď ze 4. slovenské ligy. Takže jako to hráli reálně, to ne, hráli. Samozřejmě, reálně, já to vím, proto to říkám. Kolik to skončilo? Ty nevím, myslím, že 5-2 pro Slovensko. 3-0? Já vůbec netuším. Okay, ale každopádně je to bizární. Takže jako já jsem od nich neočekával nic, čeho jsem se trošičku bál, byly ty spekulace před tím zápasem s Ekvádorem, myslím, že to bylo, jak jsem mluvil o tom podplácení, že jako vlastně tam byl ten tlak na Katar, že vlastně žádný tým ještě nikdy ve svý pořadatelský zemi první zápas jako neprohrál, tak se ukázalo, že se to dá, oni po 92 letech prohráli, za což jsem byl rád, protože teď se dostanu k té politické stránce, prostě celá ta jako situace mi není vůbec sympatická. A jako od toho týmu jsem teda nečekal ani žrej gól, což se teda dneska stalo, takže to je asi pro ně malý plus. Co se mi třeba taky nelíbilo a vlastně asi to není úplně jako vina toho týmu, ale jako celkový ty okolnosti, že třeba hrál Katar ten úvodní zápas, nějaký fanoušci tam byli, ať už byli koupený nebo nebyli, to je jedno. Prohrávali po prvním poločase 1-0, nebo kolik to bylo, a půlka těch fanoušků jako odešlo. Teď jako nevím, jestli oni v tom Kataru, samozřejmě není fotbal hlavním sportem, tak nevím, jestli jako věděli, že se hraje 90 minut, anebo jako jestli... Třeba to nevěděli, že se hraje ještě druhý poločas. Buď to bylo možná takhle, anebo jako co je horší, že to prostě přestalo bavit a jako vystřelili se na to s proměnutím, takže to... Mě přišla ještě, teorii. A nebo Shakira nepřišla, přesně tak. Byl tam nějaký K-pop na zahárení, což jak není úplně ono, že jo. Takže jako, hele, Vojto, ale já mám ještě druhou teorii na tohle, jo? Jakože to, co, čemu jsme se ještě nedostali, tak taky my víme, jakože City, že jo? To jsou taky kluci, jakože tam taky ve lístek stojí minus 20 euro. No, znamená, že když tam přijdeš, tak ti 20 euro daj. No. No a... Ale jenom, že na City to dělají dobře, že jo? Tam mají lepší lidi v marketingu a obecně. A tam to mají neumé pojištěný smlouvama. Že tam, když někdo přijde a fandí celý zápas, tam, když někdo přijde a jako dostane za to peníze, že fandí, tak normálně jakože to mají pojištěný a mají tam normálně pokuty, když někdo třeba odejde o poločas nebo odejde, víš, že třeba si zajde pro pití a nestihne u druhého poločasu, no. Tak to mají jenom všechno pod pokutama, pod kamerama, že jo? Mají tam pravidla. Ale prostě tady tohle v Kataru nepodchytili. Oni prostě jenom chtěli, aby tam přišli a vlastně neměli podchycený to, že... Víš, nějaký přestávky na párky a tyhle. Na pivo. To neměli podchycený. No, přesně tak, na pivo, který nemůžou. Tam pili na záchodech.
Tak tohle neměli podchycený, myslím, že by měli, když budou pohrádat příště něco dalšího, si pozvat lidi, co... Profíky z přímo, jako no, z, co už to mají nějak přímo lidi ze City konkrétně, tak. Že jo, ty, co prostě naplňují Etihad, tak tyhle bych pozval. No, každopádně, když už jsme... promiň, ještě bych to dokončil, abych to nějak zavřel, tak prostě tohle mi jako nějakým způsobem nebylo sympatický o to, a co jako z toho odráží jako o toho pořádání té země, že jako není úplně nějakým způsobem fotbalová a smrdí mi to hodně jako takovou tou umělostí a těma penězma, no, takže to je všechno. Pojďme. Právě, když jsme u toho publika, tak i to byl jeden z faktorů, proč jsem si říkal, že ten Katar asi by nemusel nějak překvapit, protože prostě, co si budem, to publikum není tak zapálený, jako třeba když bylo MS v Africe, tak tam jeli ty vůzely, to byla atmosféra úplně šílená. Jako tenkrát ten Chabalala, že jo, to byl taky prostě hráč, který ho nikdo neznal. Kámo, to je legenda. A prostě najednou úplně hero a bylo to určitě hero. Dělaný. Na hero, no. Jo, že určitě ta atmosféra udělala hrozně moc tenkrát v té Africe a tady ta prostě atmosféra jakože od těch Katařanů chyběla, no. Gól Bafana. To teda pamätám na tento legendárny komentár. No a ako nám beží ten zápas Holandsko-Ekvádor? Máme 1-1, my sme tu mali trošku pauzu na strih kvôli mikrofónu. Johnny, ty si povedal takú vetu, že tí Holandiania sú šílení. Prvý zápas teda oni zvládli proti Senegalu, vyhrali. Gól dával no, Gakpo, ak sa nemýlim. Teraz hrajú X-ku so Senegalom. Takže Holandsko, taký ten prvý veľký tým, ktorý chcem nejako v krátkosti prebrať. Čo na nich zatiaľ rozprávaš? Pretože pasovali sa do takej opäť role, poviem to, čierneho koňa turnaja. Klasicky. Hele, ten první zápas si myslím, že extrémne môžu byť rádi za 3 body, protože vlastne dali jeden gól po 80. minúte, pokud sa nepletu, a ten druhý až v 98. Takže výsledek 2-0 se tváří celkem na jistotu, ale i celkem obraz té hry byl takovej, že ten Senegal klidně mohl sahat po všech 3 bodech. Bylo to prostě o tom prvním gólu, který nakonec teda dali Nizozemci. Ještě tam i museli dávat Depaye, což původně říkali, že ho tam prostě budou dávat jenom v nejvyšší nouzi, protože ještě není úplně 100% fit. Takže i on tam šel. A myslím si, že sami moc dobře věděli ten první zápas, jak jim teklo do bod, ale zvládli to. Zvládli to nakonec dobře, což je pro ně hrozně důležitý skrz jako postup, protože teď to vypadá, že už budou remizovat a pak mají Katar a co si budeme ten Katar, co jsme viděli. Takže takhle, jakože jejich postup díky tomu, že zvládli to první utkání, který nezvládli podle mě herně, ale zvládli ho výsledkově, což je hlavní, tak teď už mají jako postup, dá se říct, safe. Ale taky pro ně hraje určitě to, že prostě mají jednu z těch lehčích skupin, protože co si bude, mají tam Katar, to je free win, jak zatím jsme mohli vidět. A ten Ekvádor s tím Senegalem, nevím, i teď co koukám na ten Ekvádor, tak prostě troufám si říct, že je lepší herně než ty Nizozemci. A to ten Senegal, ten první zápas Nizozemcům byl podle mě dost rovnej, ne ale v některých fázích taky lepší. Luky, my jsme si písali před prvním zápasem Holandské, že čo to je za zostavu. Čakali jsme to, že to bude trošku asi zaujímavejšie. Čo ty a ty Holandiania? Ja teda som to zápasom nesledoval proti Ekvádoru, ja to neviem nejako zhodnotiť, prvý zápas Holandianov som videl. Takže ako nekoľko na teba pôsobia Holandiania, čo by teda čierny kon turnaja? To sú čierny kon turnaja dlhšie ako Belgičania. Ty pičo. My si mieli kúpiť farmu už, ty vole. No, mohli by. Ty vole, ako ja súhlasím hodne s Johnem, no, mne ako vôbec nebaví, ako na jednu stranu mají paradoxně i velký individualita na lavičce. Jako když se podíváme, tak prostě tam je De Vrij nebo De Ligt jako náhradníci. A když tohle vidíš, tak si řekneš, ty vole, tak ten tým musí být silný jako prase. Ale prostě jako, hele, směrem dozadu tam mají fakt dobrý hráče. I já asi nevím, jestli bych tam hrál toho Timbera s Akem. Na druhou stranu je to na 3 stopery, uprostřed máš Van Dijka, a nechceš mít prostě na krajním stoperovi De Vrije. De Ligta ještě možná, ale pokud se to hraje na ty 3 stopery, tak já chápu, proč Van Gaal tam radši hraje pohyblivější dvojku Timber Ake, protože a jsou i lepší na míče a tak dále, takže to asi jako dává smysl. Přece jenom prostě De Vrij a De Ligt jsou takový, že tak jako náhrada buď do dvoučlenné obrany, anebo jako náhrada za Van Dijka uprostřed. Ale směrem dopředu je to hrozná bída, tam prakticky kromě De Jonga a Agakpa, který podle mě odejde za 120 milionů, protože dal teďka 2 góly na mistrovství světa a to bude totálně přehrocený. To je United.
No, přesně, to klasicky, jakože to je naprosto, bude dražší jak Antone, že jo. Ten předmistrovství vyšel za 35, teďka půjde za 125. Tak prakticky kromě něj a De Jonga tam jako dopředu nikdo není, že jo. Tam je ale fakt nikdo není, tam je jako Bergwijn, nebo ne Bergwijn. Aj Bergwijn, ale z toho jsme si prostě dělali prdel v tom, že jo, v Tottenhamu. Takže... Je tam Gakpo, je tam Bergwijn, je tam Weghorst, je no, tam víš, ale jako, že... Luke De Jong. No ale víš, tak to jsou, vole, tam, to je půlka hráčů, jsou meme, vole. A pak je tam Depay, který, vole, jakože, víš, že jeho největší hype Barconiho bylo, že je potetovaný. Keď přicházel. No, potom zjistili, říkali, že... Pičo, je potetovaný frér, vole, pe, stylařek svině repuje, tak to bude výborný. No a to byl jako jeho vrchol angažmá v Barceloně, než začal hrát. Takže nevím, mě Holanděni jako vůbec, ale kámo, víme, jaký je mistrovství. Vem si víme. Španělé, jo? Jakože Španělé jako teďka vyhráli 7-0, takže jsou v totálním hypeu, všichni si myslí, že vyhrajou mistrovství a tak. Ale to se udělat může. No, jako jasně, že se to stát může, ale vůbec jim nevěřím. Ale vem si jako i ty Španělé, myslím, že to bylo minulý, nevím, jestli to bylo Euro nebo... Možná to bylo Euro, ty vole, že se dostali snad až do semifinále nebo něco takového. Jo, to bylo Euro posledné. Jo, kde vypadli s Italama, ale vůbec to nezasloužili, vůbec tam nehráli dobře. Víš, takže ono, hele, i ty týmy, který nehrajou dobře, tak se prostě můžou dostat dál a vem si, že Nizozemci klidně se můžou dostat daleko. Víš, jakože oni nehrajou vůbec dobře. Účelný fotbal takzvaný, na jeden zápas. Jo, přesně, je to na jeden zápas a i týmy, který nehrajou dobře. I Portugalci prostě, když vyhráli to Euro, tak vůbec nehráli dobrý fotbal. Teď oni ve skupině ani jednou nevyhráli. Mm, to je pravda. A prostě to Euro potom vyhráli, že jo. Ale byl to jako tragický fotbal. Ale, takže ono to vždycky takhle není a nemusí to být tak, že vyhraje ten, kdo hraje nejhezčí fotbal. Ale účelný futbal vyhráva prostě, to jsme svědkami asi na každém velkém šampionátě, jo. Že jednoducho nevidíme tam až také ofenzívne divadla, ale hrá se to viacej na defenzívu, některé zápasy fakt nie sú nejako atraktívne, čiže... A zvlášť, když je to na jeden zápas, tak o to víc, že jo? Tam prostě no fakt se může stát úplně cokoliv. Súhlasím. Vojta, čo ty a Holandiania teda? Ako na tebe zatiaľ pôsobia? Já upřímně jsem je teda taky měl docela za, ne si říct černý koně, ale byl to tým, který jsem se jako podíval, říkal jsem si, ty by mohli překvapit, to jsou jako takový tým, který se možná trošku zapomíná, že by mohli trošku postrašit. Viděl jsem první zápas a hned jsem si to rozmyslel, tenhle ten názor, protože mě taky úplně jako nepřesvědčili. Pravda je, že tu obranu mají docela dobře stavěnou, mají tam zajímavý jména, ale to si myslím, že jako tak... Ten jejich základ, ale ten střed zálohy budíš De Jong, ale potom ten vrchol a ten útok prostě se vůbec nelíbí tam. A jako i ten herní projev, nejenom ty jména jako nejsou úplně nejznámější, ale ten herní projev jako nebyl dobrý. Tenhle zápas jsem teda dneska neviděl, možná hráli výborně. Remíze. Ne, hráli hrozně, já jsem na to, když to skončilo, no, já na to horší, koukal. Byli horší, tak to akorát potvrzuje to, co říkáme, že jim něco chybí. Takže jako nevím, no. Nevím, co od nich čekat, upřímně jako, jak říkám, už se musím jako odstoupil toho názoru, že by mohli nějakým způsobem postrašit a dojít daleko, takže uvidíme, jak to dotáhnou dál, v tabulce asi postoupí, jak říkal kolega, mají proměrně free skupinu, takže to asi nebude pro ně úplně nejtěžší, ale jako dál, pokud dostane nějaký tým, který jako je nebezpečnější, tak si myslím, to bude mít hodně těžký. Pojďme teda do skupiny B, vlastně aj ta už dneska odohrá svoje zápasy. Wales, dá se povedať, prehrál s Iránom, tam na konci byla ta červená karta, ten šialený zákrok golmana Hennessyho, potom tam dal Irán dva góly. Irán v prvom zápase byl každému na smiech, hej, dostali 6 od Anglicka. Můžeme právě tým Anglickom začať, aktuálně se teda chystá zápas z USA. Luky, Southgate v zostave prekvapil viacerými teda menami, nehral napríklad Phil Foden, bránke. Myslíš ten první zápas? Jo, prvý zápas. Jo. Teraz neviem, aká je zostava popravde, ale už je vonku. Takže môžeme si ho takto nejako spontánne prečítať. Pickford, Shaw, Maguire, Stones, Trippier, Rice, Mount, Bellingham, Sterling, Kane, Saka. Rovnaká zostava. Čiže úplne stejná. Čiže vlastne nehral Phil Foden, to je asi také najväčšie meno, ktoré teda nehralo, a v bráne nastúpil Pickford na úkor Popa alebo Ramsdale'a. Na druhú stranu prejeli Irán. Samozrejme, v úvodzovkách je to iba Irán, ktorý ale teraz porazil Wales. Ale ja musím povedať, že mi sa Angličania páčili z toho dôvodu, že jednoducho fakt bavili a jednoducho chceli tam proste
bolo 3-0, ale oni fakt chceli dať 4. gól, 5. gól, 6. gól a že jednoducho ja som si mal dobrý pocit a ja som aj viem, že Southgate je manažer, aký je, ale ja mám s Angličanou fakt na týchto MS dobrý pocit, že hoci tam hrá ten Maguire, hoci je v bránke Pickford, majú silné individuality a to podľa mňa často rozhoduje MS. Takže čo ty Angličania na týchto MS a ako na teba zapôsobili? Lebo ty si ich nejako Southgateovi neveril, nepasoval si ich do role nejakých favoritov, ale úvod šampionátu mali asi najlepší po Španieloch. Jo, úvod měli skvělej, to jednoznačně, ale my jsme se tady bavili o tom, že prostě tyhle turné rozhoduje často obrana nebo obecně defenzíva, tak prostě ne, že bych chtěl jako nějak křivdit Maguireovi, ale všichni víme, jak hrál celý rok a on tam bude v základu. Plus je v bráně Pickford, za mě už ten gol, který jako dostal, ne, že by to byla vysloveně hrubka, to ne, ale určitě to bylo chytatelný. Ten gol, co dostal Pickford. A obecně jako Pickford je za mě naprostá tragédie, že on je jako jednička. To je normálně výsměch všem anglickým golmanům. Že Pickford je jednička. To je jako to je totálně jako chybující golman, který je jako takže tolik jako k Pickfordovi za mě na tom. Ale nějaké úspěchy s ním už ale dosáhli. Byl v bráně a dokázali jít do finále majstrovství Európy, tretie miesto majstrovstva sveta, čiže nemusí to byť až také zlé s ním. To ne, ale jako upřímně, kdybych si měl do svého týmu vybrat Pickforda nebo Ramsdale, tak i kdybych byl totálně ožralej, tak si stejně vyberu Ramsdale a v absolutně žádným scénáři, v žádném životě, v žádném světě bych si nevybral Pickforda před Ramsdalem. To je za mě prostý skandál. Každopádně zostavili Southgate, vyhrali 6-2. Vyhráli, takže pozitivní. Uvidíme, jak to samozřejmě bude potom v těch velkých zápasech, když je někdo zatlačí, když někdo na ně třeba i vystřelí a tak dále. Prostě Irán měl přehnaný respekt a směrem dopředu je Anglie prostě silná. Za mě jasně hrál by tam třeba Foden, ale to už je taková klasika. Southgate prostě má svoje koně a ty budou hrát. Tam se jako nic měnit nebude. A mně je třeba Southgate extrémně nesympatický, ale je to tak, jak to je. A uvidíme, jak dneska budou hrát i s tou Amerikou. Ale pokud dneska zase potvrdí, že to, co ukázali s Iránem a potvrdí to, že jsou fakt dominantní, tak je taky budu brát už asi i víc jakoby vážně, ale pro mě je to furt jenom první zápas a je to furt Anglie, která vypadne na penalty. Mm-hmm. Johnny, čo ty a Anglicko? Mali jsme tam zo pár skvelých výkonov, či už Bellingham, či už Saka. Luke Shaw sa opäť premenil na Showberta Carlosa. Tak ako na teba pôsobilo Anglicko v prvom zápase a kto ťa tak možno najviac zaujal? Hele, musím říct, že jsem jako na stejný vlně co Práža, že před turnajem jsem je taky nebral mezi nějaký jako favority. Celkově jsem je bral na to, že asi jako postoupí, ale nečekal jsem od nich žádný zázraky. A důvod? Ale první prostě Southgate? Já nevím, celkově nevím, třeba moc nemusím prostě Kanea a takhle, jako nevěřil jsem jim celkově, takže jim tak bude klapat, možná i z toho důvodu, že prostě i vlastně Česká republika s nima hrála dobrý výsledek v poslední době, víš, jako celkově, ani nejde o trenéra vůbec, to jako neřeším, spíš tak ty jako hráči, přesně Harry Maguire a tak, ale co teda, musím se ho zastat, on v té repre, to je úplně jiný Harry než United, mi přijde, že jako v tom United, nebo aspoň co jsem viděl teďkon třeba ten zápas na tom mistrovství, tak on nebyl daleko od gólu, fakt jako měl vzdušný souboje, jako prostě nebych nevěděl, jaký Maguire je meme, tak si řeknu, hele, tohle je fakt dobrý stoper, jako dle toho zápasu na mistrovství teď, jo, takže spíš celkově, říkal jsem si, že Kanea moc jako nemusím Tottenham nebo takhle, takže spíš jako v tomhle, zas na druhou stranu Mount, velký sympatiák, že jo, z Chelsea, Foden, super hráč a tak, takže tam se ve mně spíš byly jako nějaký osobné nějaký sympatie, ty pocity. Jo, spíš jako, já jsem takový, že mě nevadí moc hráčů nebo týmu, vlastně jediný, koho moc nemusím je zrovna ten Tottenham, ale tam je osobní příběh, že mi asi třikrát za sebou pokazili tiket i v té konferenční lize, kdy měli vyhrát o 5 gólů a oni stejně nevyhráli. Takže jsem si k ním udělal takový trošku špatný příběh, ale udělali na mě velký dojem a souhlasím s tím, co říká Práža, že pokud dneska potvrdí výkon, přejedou tu Ameriku,
tak je budu vnímat už úplně jinak a neříkám, že jim, nebo je dost možný, že si získají třeba dalšího fanouška, no, protože udělali na mě dojem tím zápasem přesně. 6-2, to je fotbal, který chceš vidět. Mm, souhlasím, jednoducho, vlastně fakt išli. Nebylo to také, že no, tak už jdeme si iba teraz vyprdě druhý polčas, ma vyhráváme 3-0, ale fakt sa mi páčilo, že jednoducho chceli dávať góly, hrali futbal, skúšali to, kombinovali, centrovali, vlastne fakt veľká variabilita. Yes. Mňa tí Angličania fakt bavili. Kľudne poď. Jestli můžu ještě na téma té Anglie, tak mě se i jako, když se na to koukneme v nějakým jako manažerským jako okem, tak prostě oni mají i varianty. Je tam prostě ten Rashford, je Foden na lavici, jo, jsou tam, je tam i ten Grealish, který vesměs taky jako umí dopředu udělat body. Takže mně se líbí, že mají i varianty, nedej bože zranění, může přijít někoho, mají to kým nahradit. Jo, takže není to nereálný, že by ta Anglie třeba mohla tady udělat úspěch. Mně se to těž pozdává, jako vravíš, že aj ta lavička, jednoducho viděli jsme v tom Miráně, přišel Rashford, nedal gól. My můžeme mít s Lukym jako fanoušikovi a výhrady voči Rashfordovi, keď hrá v útoku, ale jednoducho, keď tam príde z té lavičky, je dravý. Z tých hráči tam stále prídu z lavičky, robia brutálny rozdiel a keď si porovnám iné lavičky v ofenzíve a lavičku teda anglická, tak asi konkurovať môže iba Brazília v tomto smere, minimálne v ofenzíve. Vojta, čo ty a Anglicko? Ja si úplne souhlasím s tým šířkou kádru, ktorá je u Anglie podľa mňa možná úplne nekvalitnejší. Tam je téměř na každý post vlastne skoro, nechci říct totožne kvalitního hráče, ale jako velmi dobrou náhradu. K čemu samozřejmě mám výhrady je Southgate, který ho jako úplně taky nemusím poslední dobou, mně se nelíbí právě to, že má tam ty svý koně, jak říkal Práža, protože to jde vidět třeba i na té nominaci té obrany, myslím si, že Tomori měl nominovaný, nechápu, proč tam tenhle ten kluk nedostal. Podle mě tam mohl být i Tammy Abraham z Říma, ale to je už otázka. Ty nominace, co se týče tý sestavy a těch hráčů, tak jak bylo řečeno, jsou to extrémně kvalitní hráči, který já si myslím, že ještě bych se vrátil, tak celkově ten pohled na tu Anglii byl docela dost ovlivněný těma špatnýma výkonama v té lize národů, kdy si myslím, že tam bylo hodně vidět, že nebo vidět, byl takový pocit, že to možná trošičku odflákli, nebo aspoň to měl já, že jako je to nějak nezajímalo a možná proto někteří lidi si mysleli, že ten výkon na tom euru bude vlastně, pardon, na tom mistrovství bude jako slabý. Ale já bych to bral trošičku z rezervu, jelikož prostě Liga národů jako v prvním tím nikoho nezajímá. To je vlastně jako jenom, to je vlastně jenom několik přátelských zápasů, které se berou trošičku serióznější, aby to lidi úplně jako, aby to aspoň za první někdo sledoval a aby ty hráči se aspoň trošku snažili, ale myslím, že to je spíš jako pro ty mužstva, jako jsme třeba my, který to jako berou vážně, ale jako myslím si, že některé ty týmy jako třeba Anglie a nebo ty hráči spíš to tak úplně jako neberou. Protože těch zápasů za ten rok má jako neskutečné množství a ještě se tady srát s proměnutím z nějakou ligou národů. Takže tenhle ten pohled si myslím, že byl, respektive tenhle ten turnaj a ten jejich hrozivý výkon v tom byl ovlivněný. Ten pohled na to, jak teď jako byli připraveni na to mistrovství, byl ovlivněný tu ligou národů, ale oni ukázali, že pokud jde o velký turnaj, tak umí, což jste dokázali i tím, jak jste vyjmenovali jejich úspěchy v minulém euru vlastně finále předtím třetí místo. A co jsem viděl, tak jde vidět, že samozřejmě někdo by nechtěl, tak oni taky chtějí vyhrát, takže ta motivace tam je obrovská a já si myslím, že to nevím, jestli je nazvat jako černým koněm, protože oni jako, když se podívá ten tým, tak jsou samozřejmě velký favoriti, takže já si myslím, že oni by klidně mohli jako něco tam, něco jako dosáhnout a klidně bych se jako nedivil, kdyby to nakonec třeba i urvali do finále znova. A to za mě ještě tak... Světa. Ešte doplním, že za mňa pohľad na Angličanov a na ich nejaké ambície, respektíve neambície, je dosť skresaný aj tým, že jednoducho ako bola kritizovaná tá nominácia Southgatea a vlastne my sme sa nejako zhodli v tom podcaste Luky našom, že vlastne iba dvaja hráči tam sú nejako, tam bijú do očí a to je práve ten Maguire, respektíve nenominovanie Tomoriho. Hej, to je asi takéto najväčšie a podľa mňa aj to veľa uhralo, že vlastne súdil sa káder Anglicka na základe toho, že tam nejde jeden Tomori. Samozrejme, jeden Tomori je jasný člen u nás v základe, ale vlastne tí hráči, ktorí tam ostatní išli, sú kvalitní a akože s Tomorim suma sumárov nemajú nič spoločné. Čiže podľa mňa aj práve tie médiá dosť tak zafungovali, že jednoducho kritizuje sa Anglicko, pretože nešiel Tomori a automaticky tá ich zostava je zlá, je no a tragická. To není jenom Tomori, ale akože tá obrana je fakt, ako když sa podíváme na mena, respektíve výkonnosť v klubu, tak je fakt špatná. Proste tam, akože víš, levá obrana, Luke Shaw, střed obrany, Stones Maguire, to je jako hrozný, tam jediný, kdo hraje dobře, jak je Trippier.
Takhle Stones hra stále, dá se podívat v úzoka prvé husle v City. Jo, ale... Hrán, jednoducho hrá. Jo, hra je, ale jakože není nějakým způsobem dominantní ani náhodou. A je to spíš takový, že hraje, protože ty ostatní nejsou zase tak dobrý. Ale jako jo, určitě no, to ale... není jako první obránce, kterýho vy... určitě to není hráč, kterýho bys vybral do základní sestavy City v ideálním případě. Určitě. A potom ještě taká otázka, můžeme se zastavit při toho Maguireovi, načrtl ho Johnny, čo ty a výkon Harryho Maguirea v prvom zápase. Fakt ofenzíve to bol prostě, no, nenapadá mi rýchlo nějaký, no, Sergio Ramos prostě, to bolo, fakt to bolo obrovská hrozba, on tam naskakoval, dal tam aj brvno, ak sa nemýlim, bol v každom súboji, fakt to bol taký ten Harry, na ktorého sa v ofenzíve fakt dalo pozerať. Takže čo ty a Harry v prvom zápase? Jo, tak jakože on jako ukázal i podle mě za United letos, myslím, ty poslední zápasy pod Ten Hagem, že když hrá vedle Lisandra, tak, že on jako dokáže hrát fotbal, to je jasný, že dokáže hrát fotbal, jakože to, jak hrál, tak je prostě dělaný hodně psychikou. Ta psychika, on byl jako úplně v prdeli, teďka je v United prostě jako čtvrtý stoper, není na ní žádný tlak, moc ani nehraje, zaslouženě. A on jako dokáže, to není tak, že by nedokázal vůbec jako nic uhrát. Ale upřímně, kdo ho z Iránu, víš, jakože budem tady hodnotit, že Maguire hrál dobře proti Iránu. Ale pozor, zase ten Irán že... přehrál Wales. To je pravda, ten hrál šíleně, ten poslední zápas. No jo, ale jako největší hvězda Walesu je Gareth Bale, který ukončil kariéru před 5 lety, že jo. Začal mě golfovu. Furt... No, tak jakože ten fotbal nemá na druhý kolej, tyva, je tam furt nejlepší, že jo. Takže jako jo, dobrý Wales, ale kdyby hrála Anglie s Walesem, tak napadne někoho, že by Anglie mohla prohrát. To by byla totální ostuda, jako jasně, může se to stát, ale byla by to úplná ostuda. Já jsem zvědavý, jakože ten Maguire, samozřejmě dobrý zápas, ale pokud jo, tak hodnotíme zápas Iránu, tak jenom chválíme. Tak tam ho samozřejmě musíme pochválit, odehrál výborný zápas, není ho jakoby za co tam kritizovat, to jako tam není o čem, tam není prostor pro nějakou kritiku. Na druhou stranu, já jsem zvědavý, jak bude hrát v těch velkých zápasech. Uvidíme, jestli bude lepší než obrana Korej. Chlapci, máte ještě něco k Anglicku, alebo se můžeme teda posunout k té Argentíně? Jo, já jenom mám jednu věc, je to jenom taková rychlá zajímavost, ty vole, že George Best a Maradona, to mi tady vyskočilo v televizi. Nikdy nehráli na MS. Tak oba dva umřeli ve stejný den, ty vole, 25. listopadu. Ty krávo, ty jsi mě nevěděl, to jako hustý, ty vole. Těžký úlet. Já taky ne, já jsem to teďka, mi to tady vyskočilo na ČTčku právě, tak že to tam bylo, že George Best to... a 25. je vlastně dneska, že jo? Měru tak? Ty kráso, a jo. Ty vole, takže to je úplně mindfuck. To je dost jako... A to jsi nevěděl, když Maradona zomrel? To bylo všade. Jako kámo, samozřejmě jsem věděl, že já samozřejmě nejsem idiot, vím, že už nežije, ale jako nevěděl jsem, že to bylo 25. listopadu, kámo, nepíšu si datumy. Však ani já, ale že to bylo, jakože však je na internet, když zomrali v jeden deň. A ty jsi, aha, ok, jo, tak to jsem, hele, je možný, že jsem to zachytil, ale já prostě zapomínám. No, jak si povedal, že George Best, mi napadlo hned, že nehrali majstrova světa, víš, lebo Best nikdy nehrál majstrova světa, potom samozřejmě však Maradona hrál majstrova světa třikrát, raz je vyhrál. No ale to som zachytil teda, že oni dva akože velikáni v jeden deň zomreli. To tak akože celkom išlo internetom. Dobre, takže zaujímavosť o Georgeovi Bestovi a Maradonovi. Môžeme na tú Argentínu, alebo máme ešte nejakú poznámku tomu Anglicku, ak by ste chceli kľudne. Máme priestor? Asi nie, tak môžeme teda na tú Argentínu. Tá dosť šokujúco teda podľahla v prvom zápase proti Saudskej Arábii. Bol to taký obrovský šok. Ja môžem začať nejako za seba, že mne sa teda Argentína v prvom polčase, my sme už trošku kecali s Lukym, na rozdiel od Lukyho, akože fakt páčila. Dostávali sa do šancí, chýbala fakt proste 5 mm, možno skoršia prihrávka, ale o tom je futbal. Ale že prvý polčas Argentína za mňa veľmi dobrý výkon. Na druhej strane aj Saudská Arábia sa mi hrozne páčila, že jednoducho nešli takým tým priposratým spôsobom ako Kostaríka, ako Irán, kedy sa fakt zľakli súpera. Ale jednoducho snažili sa, hrali tak vysokú obranu, že to nehrá ani City, ak hrala Saudská Arábia. Vychádzali im tie offside-ové pasce. Jednoducho klobúčik dole a potom v tom druhom polčase, ako tam dali tie dva góly. Plus to nasadenie, tempo, ako ich tam dohrávali tých Argentínčanov. Fakt skvelý výkon Saudov. Johnny, čo ty a tá Argentína?
Ako na teba pôsobilo to mužstvo, ktoré je pasované do pozície jedného z najväčších favoritov celých majstrovstv sveta? Ale súhlasím naprosto s tebou. Mne sa tá Argentína první poločas líbila. Vlastne, když sa šlo do kabin za stavu 1-0, tak som si říkal, hele, jako, to je prostě zápas úplně jasný, to mělo být 3-4-0, pohlídat si offsideovou past, tak fakt je to 4-0, jako, takže jsem ani nepochyboval o poločase, i se mi líbila prostě ta ofenzíva, byl to útočný první poločas a pak prostě víme, co se stalo. No. Tam vím, že byl jeden offside spornej, že snad ten VAR nepočítal úplně posledního hráče. Nevím, jestli o tom víte víc, mě to psali lidi na streamu, že jeden ten offside toho Martinéze, že tam ten VAR nebral v potaz ještě jednoho beka, který byl ještě jakoby dál. Já to slyšel a já jako jsem si říkal, že přesně nejsou tak blbý v tom VARu, aby to fakt jako bylo takhle. Jako já jsem tu informaci viděl, říkám si jako furt nevím, jestli to fakt je pravda, jako, že se to ještě nepotvrdilo. Takže já jsem to ani nezachytil. Jako viděl jsem ten záběr a vím, jako, o čem mluvíš, ale no, fakt jasný. Si říkám, jestli to fakt jako bylo takhle, protože jestli jo, tak je to průser, ale... No jasně, nebyl uznaný ten gol. Každopádně suma sumárov, gol to teda nebyla. Jestli neby si Argentina pohlídala ty náběhy, tak vedli minimálně teda 3-0, když nepočítáme tady ten extrémně těsný offside toho Martinéze. A jako, i kdyby to bylo 2-0, tak si myslím, že ten zápas je hotový, protože kdyby Saudové snížili, i nedej bože vyrovnali, tak to nerozklepe tak nohy těm Argentincům, protože vlastně, když Saudové dali na 2-1, tak jsem si říkal, hele, viděli jsme první poločas, Argentina fakt mohla jako vést o dost, tak jsem si říkal, mají půl hodiny, tady minimálně srovnaj, no ale ono to pak už najednou nešlo, no. Což mě jako překvapilo úplně nejvíc, že prostě Saudové prostě vyrovnali. Tam se vlastně... Si řekneš, OK, Argentina zapne, hned na to prostě krásný gól, jako tý Saudské Arábie, to prostě s tím málo co uděláš, výborná klička jeden na jednoho, ani bych nějak extrémně nevinil jako obranu při tom druhém gólu, to byl fakt hezký fotbalový moment, to se může stát a říkám si, dobrý, teď má Argentina s nastavením 40 minut, ale ono najednou to prostě pak nešlo, no, což je trošku zarážející a vlastně úplně nevím, čím si to vysvětli, protože to ani nebyla tutovka za tutovkou Argentíny, ale prostě asi se Argentíncům rozklepali nohy a najednou to nešlo, tak jako v prvním poločase, no. Já si vzpomeňu iba na jednu šancu, kedy kopal vlastně Lisandro, tam se to nějako ještě tečovalo, ale... Myslím, že Messi to tečoval alebo niekto, ale tam sa to riešilo, že asi by to bol aj tak offside. Práve. A to bola prakticky jediná šanca Argentíny proti Saudskej Arabii, odkedy dala Saudská Arabia na 2-1. Že fakt Saudi to zavreli a zrazu Argentína vôbec nič nevedela vymyslieť, čo je dosť prúser. Možno to až moc celý cez toho Messiho nejako tlačiť. Na druhej strane Messi vlastne z celého týmu Argentíny mala šiesty najväčší počet dotykov. Čiže ani Messi nejako nebol vteda v hre. Lautaro druhý polčas úplne neviditeľný, tam už ani ho nebolo fakt vidno. Luky, čo ty a tá Argentína? Lebo ty si mal trošku pohľad na to, že tebe sa to až tak moc nepozdávalo. Maboy Lisandro. No. Jo, keby tam bol Lisandro, tak Romero neurobí chybu. Tak třeba Romero nemusel hrát klidne, že jo? Ale to je jedno. Nejlepšího obránce tam samozřejmě nevzali. To je jejich problém. Já jsem jako byl velký fanoušek Argentíny, než jsem zjistil, že nehraje Lisandro Martinez. Samozřejmě já jsem jim fandil kvůli Lisandrovi, že jo. Teď jsem se stal nefanouškem pana Scolaniho. Hejtrem. Který svoje Scaloniho, no. A jak se to jméno nemusíme pamatovat, že ho taky hodí. Scaloniho, ty. Takže cením, že Borec svoje první angažmá jako hlavní trenér má na mistrovství světa za Argentínu. Chválím. A co se týče k tomu zápasu, já jsem teda možná ovlivněný tím, že já to viděl od 30. minuty, takže asi jsem hodně ovlivněný jakoby tímhle, protože vy jste tady hodně chválili, mě jako nepřišla. Já jsem tam viděl ten druhý gól z offsideu, myslím, že už jsem viděl a ten třetím potom ze záznamu. Já teďka mi to rozplete, co jsem viděl ze záznamu a co jsem viděl jakoby live z toho prvního poločasu, ale jakože z toho závěru prvního poločasu OK, ale nepřišlo mi to jako nějaká totální dominance a v druhém poločase mě přišla Argentina úplně bez zuba.
že tam jako vůbec nic. No, takže... To už je fakt, jakoby, to tam mě ukázali tam, nic, to je pravda. To jsem tam mě to zhodněná. Jako hodně překvapilo, já jsem čekal, že ta Argentina bude fakt dobrá. Jako, a to není nejenom Leoš, jakoby, ale obecně, jo, víš, že Angel, dobrá záloha, postavil fakt ofenzivní tým, jako obecně. Nevím, jestli Dybala už byl zdravej, teda. Ale nehrál, no. Jole, Pavlík měl hrát, ty jo, by to rozhod. Bol na lavičky minimálně. Takže mě to upřímně překvapil ten výkon Argentiny, jako hodně negativně. Mě to překvapilo a... Trošku ideme, Luky, ideme špekulovať. Nevieme, kedy vychádza tento podcast, či vlastne behom zápasu, alebo zajtra. Pred zápasom, po zápase. Tak to by mělo být akoby Ready na Hero, ale na YouTube asi ne, že jo? Jo. Asi nie, na YouTube sa to nestihne, takže nevieme, ale skús tak zašpekulovať si, ako veríš tým Argentínčanom v tom zápase s Mexikom? Lebo je dosť možné, že vlastne Argentína prehrala. Alebo prehrá, nevieme. Ja věřím, že nastupí vlastne sú von do šampionátu, dá sa povedať. Ja sa stanu ich fanúškem. Ja milujú Lisandra, takže ako to je ako... Ty s tým Lisandrom. A co po mne vlastne chceš? Ty chci, ja bych si typl, jo? No či to nejako, či to, no typne, že či kvádli to, nezvládli to, mě trošku, potom čo si vyvedlo ten prvom zápase. To, co ste říkali vy, ja som asi fakt hodne ovlivnený tým, že som to videl ako od tý 30. minuty, ale od toho, co jsem viděl já, tak podle mě ani minimálně Poláci, ale podle mě ani Mexičani s nima nebudou chtít hrát nějaký extra ofenzivní fotbal a budou se to snažit hlavně ze zabezpečený obrany. No právě. Takže a já jsem tak Poláci nehráli ofenzivní fotbal ani proti Mexiku. Že možná jim bude víc vyhovovat to Mexiko, než paradoxně Polsko. Takže nevím, pokud Lisandro nebude Yes. Politická odpoveď, ideme na Vojtu. Vojta, no, Čecí a Argentina. Nepřímě překvapený po tom, co jsem viděl ten hlavně druhý poločas, protože nezapomeňme na to, že Argentina, i když vlastně nesetkávala se moc s evropskýma týmama, tak měla nějaký streak tyva do kolika 30 zápasů neporažených. Dokonce 33 zápasů neporažených, jsem jako poměrně bral s velkým respektem a říkal jsem si, OK, tak to je ten tým, který teda teď nám tady ukáže, že Argentina je zpátky za dob Maradony a prostě vezme si ten World Cup domů. Samozřejmě trošku z rezervu mluvím, ale jako měl jsem velký očekávání a Saudská Arábie teda ukázala, že nemyslím si, že to byl nějaký jako úplně extra výkon taktický z jejich strany. Dobře měli štěstí, v té první půli samozřejmě souhlasím s tím, že Argentina nehrála špatně, hráli dobře. Pokud by dali góly na 2-0 tam nějak nebo na 3, tak už se složí Saudi a oni to přejedou celý zápas a může to být třeba i jako 7-0 s Španělskem. Ale tam ty offsideíky těsný, no a podle mě potom je položilo strašně moc, což jsem byl překvapený. Ty góly, protože oni dostali ty góly a potom šlo vidět, že jsou jako v křeči, že vůbec jako neví, jakým způsobem prolomit ten blok a šlo vidět, že měla velký problém tohle. Šlo vidět, že Messi taky nebyl úplně podle mě v pohodě herní. Nebyl to byl úplně on, který by tam ty věci uměl vykombinovat. Přišlo mi, že někdy to už přehání, že se jako moc snaží, že tam nebyla taková ta lehkost, jako u něj známe. A fakt jsem byl zklamaný tím, že ten tým jako nepůsobil potom dobře úplně, když na tom jako nejvíc záleželo v tu situaci, kdy prohrávali ty 2-1 a měli na to skoro vlastně půl hodiny. Já nevím, kdy to bylo ten gól na 2-1, snad nějaký 60. minutě. Tak nějak tak v téhle době prostě jsem čekal, že tak, no, to otočí, ale šlo vidět, že prostě to nejde. A ty Saudi samozřejmě musíme pochválit. Bojovali neskutečným způsobem, tu výhru si zasloužili nakonec, protože ten druhý poločas byl lepší, minimálně v těch jejich povinnostech, které potřebovali, ale pokud bych taky měl spekulovat, co se stane, tak já si myslím, že nám fotbalový bůh nadělí to, že Argentina vyhraje teď další zápas a pak bych se nedělal, kdyby to v tom finálním zápase skupiny nezvládl třeba, takže to by bylo taky takový speciální, ale myslím, že se nestane, že by nám Messi vypadnul hned v druhém zápase, to ani snad jako nechci. Chci, aby jsme jako měli co nejvíc zápasů, kdy o něco jde, takže doufám, že příští zápas zvítězí a pak, že teda ten poslední zápas, ať se stane, co se stane, že budou bojovat a samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, pořád doufám v Messiho a Ronaldo ve finále, ale už stejně jako u Ronalda, stejně jako u Messiho, ty jejich týmy prostě na mě nepůsobí tak dobře, abych tomu ve zkušenosti tolik věřil.
Messi by to riadne schytal, keby vypadli v skupine po dvoch zápasoch, to si ja neviem predstaviť. My sme s Luky minule pozerali také video vlastne o tej kariére Messiho v repre a tam pálili jeho dresy, vyhadzovali ho z týmu a vždycky ho porovnávali s Maradonom. Takže to si ja neviem predstaviť, že akoby to by bolo ako v Argentíne by ho asi upálili tí kokosa. To si neviem fakt predstaviť. Taká krátka otázka na vás. Čo ty Saudi, že môžu nejako podľa vás prekvapiť? Porazili Argentínu, bojovný výkon, odhodlaný výkon, alebo jedna lastovička, Luky? Jako já si spíš myslím, že tohle byl vrchol jejich šampionátu. Samozřejmě neříkám, že už nemůžou udělat nějaký body. No byl, ale jako taky velmi pěkný, že jo? To byl velmi rychlý vrchol. To ani ne, podle mě to, jakože víš, jako jo, takto, ale kdyby si před šampionátem řekl, že vrchol Saudské Arábie bude to, že porazí Argentínu, myslím, že by to velmi jistě brali. Jakože to se vůbec nebojím. Takže já si myslím, že vrchol jejich šampionátu byl tohle, ale zároveň díky výsledku i Mexika-Polsko mají velkou šanci dostat se ze skupiny dál. Jako... Přesně tak, stačí mi jedna výhra, mají fakt velkou šanci se dostat dál. Stačí mi jedna výhra. Takže nemyslím si, že udělají nějaký velký vody, nepasoval bych je tady na černýho koně turné a tak dále, to ne. Klidně můžou postoupit ze skupiny, ale to si myslím, že jejich vrchol už byl, to byla prostě ta Argentina. Nemyslím si, že by přidali víc jak jednu výhru obecně na celém šampionátu, že vyhrajou maximálně ještě jednou, což by bylo ve skupině. Jestli do toho můžu skočit, tak souhlasím. Myslím si, že jim hodně taky vyhovoval ten styl, který hrál Argentina vlastně. Že to byl vlastně ten blok defenzivní, z kterého oni potom dokázali efektivně útočit v protiútocích. Myslím si, že proti Polsku ani proti Mexiku tohle to úplně jako nebude. Možná proti Mexiku, ale Polsko vlastně to hraje takové, jako ani já ten jejich fotbal nedokážu identifikovat. To ani nevím, jestli jako hrajou zezadu, nebo jako jestli to jedou jako útočně hodně. Mně přijde, že hrajou jenom na Lewandowského, nic víc tam jako nemají. Ale jak říkáš, no, podle mě ten svůj úspěch taky už měli a Saudská Arábie dostala ten den, co porazili Argentínu, mezinárodní svátek, mám pocit, volna, takže to si myslím, že je jejich úspěch a víc asi jako ani nechtějí. Každý hráč jsem koukal, že dostal Rolls Royce novej za s Argentinou, takže já jsem, že jo, měl si Rolls Royce, něco takového, kákavá kára, takže já si myslím spokojenost. Takže myslím si, že tak jako v pořádku a kluci asi už, jak říkáš, no, vrchol měli, bylo to samozřejmě super, je to krásný, že jako to mistrovství světa dokáže vlastně ty zápasy nám nabídnout, protože kdo by to čekal, že jo, ten kurz byl nějakých před 15 podle mě nebo kolik, možná i 20, nevím, takže šílený. Dostali nové auta, no, teraz prehrajú a do gulagu s nimi. Tak to býva v tejto krajine, no, nebudeme si klamať. Poďme teda na Francúzov. Prvý zápas 4-1, otáčali zápas s Austráliou, góly dával Giroud, Mbappé, aj Rabiot, ktorý hrá posledné zápasy v obdivuhodnej forme, je to až neuveriteľné, ale to je tiež náš kľuk proste, naše memečko Rabiot. Johnny, Francúzi otáčali, obhajcovia titulu, obhajcovia titulu, veľa zranení, Kimpembe, Nkunku, Benzema, Lucas Hernández sa vlastne zranil. Takže ako na teba pôsobia obhajcovia? Prelomia tú kliatbu, že postúpia zo skupiny a ako vidíš ich šance po tom prvom zápase? Ale myslím si, že kliatbu prolomí. Ja som je celkově pred turnajem favorizoval ako ty největší favority na tú výhru. To zatím stále platí. Co můžu říct, tak mám takový dva pohledy na to, nebo takhle. Já jsem celou dobu říkal, že mají super top kádr, samozřejmě ta až na tu zálohu, ta je tam hodně probíraná, že je prostě oproti obraně a ofenzívě slabší. Na druhou stranu Rabiot s Tchouaménim zahráli výborně a prostě hrozně moc lidí ti řekne, Francie to nevyhraje, nemají zálohu, ale já jsem říkal, hele, nevím, no, Tchouaméni, Kamavinga, to jsou hráči Realu Madrid, Rabiot, když kousne, tak je výborný v osobních soubojích atd. A říkal jsem si, že prostě tady ty hráči dokážou ten tým doplnit, když prostě to odmakají, odjezděj, tak to nemusí být ten důvod toho neúspěchu té Francie. No a co si budeme, jako Rabiot, možná man of the match, že jo, vlastně dal gól a na jeden přihrál. Takže z té zálohy jsem měl nakonec dobrý pocit.
co se týče celkově toho výkonu, tak ze začátku už jsem si říkal a je. Ale pak to otočili a celkem jednoznačně vyhráli. Mbappé tam měl ještě úplně čistý gól, nechápu do těch, co to nedal. Vzhledem k tomu, že se jeho hodně hrotí nejlepší střelec turné, tak Mbappé už mohl mít o další gól navíc. A Giroud zase jenom potvrdil ty moje slova, že dělá neskutečně moc v tom týmu. Takže ta absence Benzemy prostě tím Giroudem. Samozřejmě neříkám, že Giroud udělá to, co Benzema, ale mně se ten Giroud prostě hrozně líbí, takže jsem z toho neviděl, nebo neviděl jsem v tom až takovou tragédii a Giroud to si myslím, že jako potvrdil na výbornou. No a co se týče Hernandezu na Bekovi, tak já prostě nevím, já mám Lukase Hernandeze za komponovanýho jako stopera a já na tom Bekovi jsem toho a prostě viděl radši a líbil se mi, jak tam dával centry a tedy samozřejmě zranění nikomu jako člověk nepřeje, ale myslím si, že to malinko byla ještě posila pro tu levou stranu té Francie. Myslím si, že je možné, že to Francusko dokáže obhájit, to se vlastně v historii podarilo iba Talianom někdy v historii 34-38 a Brazílii. Ak sa nemýlim, 58-62, myslím, že majú na to tým a schopnosti, aby to obhájili? Hele, myslím si, že když už sa im teď nikto nezraní, takže jo, ale trošičku mi i tam schází ta alternativa dopředu, protože na lavici je Coman, OK, to je super ako hráč za mňa, ktorý proste dokáže tam udelať, ale vlastne už úplne nevím, jaký tam sú další top alternativy, jo, pro tú Francii. Do obrany super, tam postavíme další čtyřčlenou jako zeď, ale prostě tam, mě tam chybí něco při nějakým fakt jako těžkým zápase, kdo to tam bude oživit kromě Komana, no. Takže vlastně nedej bože, že by prostě odešel zraněním třeba Giroud nebo já nevím Griezmann a už vlastně tam nemáš co sabovat, mi přijde, protože nic proti třeba tomu Turamovi, že jo, na hrot nebo Taglens, ale nevidím tam úplně ty alternativy, který prostě to je přesně ono, že tam podle mě teďkon chybí ten Nkunku, ten Benzema, abys mohl poslat i kvalitní lidi ze střídačky. To je vlastně to, čo má to Anglicko a Brazílie, o čem jsme už rozprávali. Luky, Francouzi, první dojem v prvom zápase? Já souhlasím hodně s Johnem, hodně s tou lavičkou, no, že tam vlastně ty varianty nejsou. Otázka je, kdy bude zdravý Benzema, protože v nominaci zůstal, na rozdíl od Nkunkua, takže otázka, kdy bude ready on. No, on skončil. Benzema je out, no. On bude fit až v januári. Benzema je out, s ním nerátaj. Jo, oni jenom říkali, že nebudou nikoho brát za něj. Nikoho nepovolávají za něho iba. A proč nikoho nepovolali za něj? Už nevím. Povolali borca z Frankfurtu, myslím, že se volal Muani, doufám, že neskomodil jsem jeho jméno. Ale má dobré čísla, útočník mladý a už jednoducho nemajú koho, tak už nepovolávali nikoho. Je tam ten Turam, je tam jak ten Ko. Nemají koho, to je píčovina. No, podľa třeba Ben Yedder mi tam chybí, no. Ben Yedder je legenda. No proste nikoho nepovolajú, tak akože tak asi nemajú nikoho, no tak to nejako konštatujem, tak jednoducho. Jak nemají nikoho, to je úplná sračka, i to je Francie, ty vole. Jako nemají nikoho, mi přijde jako úplná píčovina. Suma sumárov, okay, nikoho nenominovali, je tam proste, nemajú tam nikoho. Nezobrali tam hráča, tak... Jo, tak já to bral tak, že Benzema třeba bude ready aspoň na semifinále. Ne, vůbec. Ne, do januára. Aha. Zjištění, prdeli z toho. Prdeli. Jo, no, ty vole. Jakože... Tam to, co říkal John, je pravda. Tam bude fakt velký problém s tím, že na lavičce je jenom Coman, který navíc není ještě moc gólovej. A dokáže zrychlit, takže oživit hru určitě. Jo, ano. Dokáže rozrychlit, to expert na finále, dává goly hlavou, že jo. Takže... Tam bude to je asi ten největší problém, no, protože právě hráči asi i jako Dembele se spíš počítalo, že Coman, Dembele tam budou z lavičky. Upřímně Griezmann v základu, nejsem toho fanoušek, za mě Griezmann hrál dobrý fotbal naposled na poslední mistrovství světa. No, od té doby, jakože v klubu jako prostě nic nepředved za poslední 4 roky, ať už to je Barca nebo Atletico. Takže to asi je úplně nejhráč, který bych chtěl vidět v základu a podle mě i on, kdyby šel z lavičky, jak to prostě není fotbalista, který ti to oživí. A budou muset spolíhat, myslím, že kromě Turama je tam ještě někdo, že je tam ještě jeden.
A teďka akorát si nepamatuju, jak se jmenuje, protože to nějaký mladý kluk, teď, nebo ne tolik známý. Tady jenom, abych to doplnil, koukám na Live Sport. Jak jsme se bavili o tom, že už se jim jako nikdo nesmí zranit, tak u Komana je svalový zranění na Live Sportu. Takže Koman už je vlastně zraněný z části, no, takže to je super věc. Ty fogo, tak to GG, no. Jako ta, ale ta Francie to bude mít fakt těžký skrz to zranění. Oni mají výborný, jakože ta základní sestava je fakt velmi dobrá. Jasně, záloha nějaký problémy, ale obrana je výborná, ať tam hraje kdokoliv, i když mě překvapil ten výběr obránců teda hodně. Mm-hmm. Já jsem Konaté. Čekal v základu Salibu. Jako Salibu jednoznačně, protože jednak má famózní sezonu, ale zároveň i v těch posledních zápasech reprezentace hrál v základu. Jako Konaté mě třeba totálně šokoval. A takže to mě dost překvapilo, i ten Lukas na levý straně mě teda překvapil, já jsem čekal jednoznačně Téa. Mm-hmm. A, ale pořád je pro mě Francie jeden z těch hlavních favoritů, ale právě na rozdíl od té Anglie, jim tam chybí náhradnice, na druhou stranu, na rozdíl od Anglie mají obranu. Mm-hmm. Takže jako zase Anglie prostě nemá obranu a jasně, směrem dopředu tam je fakt hrozně moc alternativ. Na druhou stranu Grealish neproduktivní, Rashford, týpek, který umí hrát jenom na protiútoky a pokud hraješ do zavřený obrany, tak vůbec neví, co má dělat. A zjistíš, že máš na lavice Madison s Fodenem. Takový jakože fakt jako výborný hráče, ale Madison Foden je furt lepší jak Thuram s Komanem. Takže ta kvalita v té Anglii prostě je na té lavičce, ale za mě pořád Francie je jeden z těch hlavních favoritů už vzhledem k tomu, k té kvalitě té základní sestavy. Mm-hmm. A zároveň Deschamps je takovej prostě furt fotbalový dinosaurus, který podle mě nebude... Ty vole, fotbalový dinosaurus a bude za 54 rokov, ty vole. Jak Guardiola. Ne, jako jo, ale kámo, tak když se podíváš, jak hrál Deschamps prostě na vlastně všech předchozích šampionátech, tak jako to není žádný jako moderní trenér, který by vyznával moderní fotbal a přinášel prvky. To je prostě trenér na totálně účelný fotbal, který se hrál před několika lety, ale samozřejmě mu to vychází jako všechen respekt. Luky, prostě, já vím, já jsem se musel podrypnout, že Guardiola o 3 roky mladší. Víš, no, fotbalový dinosaurus, ty vole. No ale jako herně za mě to je prostě, jako je úplně fotbalový dinosaurus Deschamps. Jako. Tony Pulis. Vojta, Francúzi, máš tam vlastně velké zastoupení, teda hráčů Bayernu, poměrně velké zastoupení, dá se to vědět. Bohužel musím začátku samozřejmě s politováním se zamyslet nad Lukasem, protože pro ně je to konec sezóny, což je strašný pro Bayern hlavně, protože ten samozřejmě, on byl zraněný už v začátku sezóny, ale předtím hrál výborně a celkově ten kluk je prostě výborný, ale vždycky se zraní, to je prostě jako už koloběh u něj. Takže to je největší smůla, ale samozřejmě jinak Francie podle mě vždycky musí být vybraná jako favorit, protože ten tým, to složení toho týmu je fakt jako výborný. Ty hráči tam, ty jména tam jsou super. Samozřejmě Benzema a jeho absence samozřejmě znatelná, ale na druhou stranu Giroud si myslím, že je docela adekvátní zastoupení. Ten na druhou stranu jako hlavně, já jsem mu to trošku i přál, než bych jako přál Benzemovi, že se zraní, ale já hrozně fandím Žirudovi, co se týče těchto rankingu těch gólů, že se mi vlastně líbí, jak už je nejlepším střelcem vlastně Francie a doufám, že to prodlouží ten rekord. Co mě mrzelo víc za Francii je samozřejmě Nkunku, což bylo velká ztráta. Ten kluk je výborný v Bundeslize v Lipsku a pak jsem doufal, že tohle bude vlastně jako jeho taková šance se ukázat všem, který třeba nesledují úplně fotbal tak hodně, takový ty jako lidi si pustí ten mistrák jednou za nějakou dobu a teď by jako slyšeli jméno Nkunku a uvědomili si, že to je výborný hráč. No, bohužel zranění, takže to je právě oslabilo v té diverzifikaci toho útoku. Samozřejmě, jak co říkáte, že tam je Coman jenom na levici a pak Thuram, to je pravda, a oni tam nemají koho dát jinýho. Takže to je bude podle mě hodně trápit, ale furt si myslím, že ten tým je výborný, ten střed hřiště, i když tam není jako Pogba s Kantem, což jako minulý mistrák jim vyhráli ten střed oni, tak to už teď jako v současnosti nechci říct, že jsou špatní fotbalisti, ale to nejlepší mají jako upřímně za sebou. Takže ten střed s Rabiotem a s ostatníma hráčema, s Kamavingou a s Chouaménem je kvalitní. Rabiot teda jsem nečekal, že bude hrát takhle dobře, teda je to furt jeden zápas, ale opravdu mě překvapil. Takže jo, já si myslím, že můžou překvapit, nebo překvapit, že ne, můžou překvapit. Já si myslím, že ten tým určitě nedopadne tak jako třeba Německo, který obhajoval naposled, že úplně vyhořelo. Protože tam to bylo taky odměněné tím, že měli úplně jiný tým vlastně, nebo ty největší opory jako typu Lahm a Schweinsteiger byly pryč.
tady ty hráči jsou poměrně stejný, pokud to odebereme teda Kanteho s Pogbou, tak jako tam ta změna není tak velká. Což je jako samozřejmě otázka u toho Griezmana, s tím souhlasím, že už jako ten jeho čas je podle mě pryč, ale asi jestli Deschamps cítí se, že prostě má to, co tomu týmu ještě dá, tak budiš. Ale jako já si myslím, že ten tým ještě jako není jako nadarmo odepisovat a já bych jako nějak viděl, že to můžu dostat minimálně do semifinále, protože pokud bychom třeba viděli právě souboj Anglie s Francií, tak to by byl pro ně jako hodně zajímavý zápas, protože tam si jako netroufám říct, kdo by měl jako větší, kdo by měl jako výhodu, protože to, tam to vidím úplně jako vyrovnaný tým. Takže to... Jako Francie by je zničila naproti útoky, kámo, protože Francouzi by proti takovému týmu určitě nechtěli držet míč a dominovat. Oni by úplně v klidu hráli bez míče a zničili by je prostě na ty protiútoky. Je pravda, že se týče tady toho, tak jako ani Anglie nemá ty backy jako úplně na to stavěný, na Mbappého a na druhé straně na Dembeleho. Ale jako myslím si, že ta Anglie zase na druhou stranu má taky výborný ty kraje. Jako, a ty beci jako Francie na jedné straně teda teď už Hernandez, Teo, a na druhé straně tam hrál kdo? Pavard nebo? Pavard. Tak jako Pavard. Okay, kluk z Bayernu, jako Bayernáček, samozřejmě musím říct, že ho mám rád, i když on se teď otevřeně vyjádřil, že chce odejít, takže už ho vlastně rád nemám. Ne. Takže vlastně jako ten není úplně jako rychlostní, že jo? Neříkám, že to je nějaký jako nějaký šnek, ale tam si myslím, že by ta cesta vedla přes tu stranu, takže... To jo, ale oni budou hrát do zavřený obrany, víš, že tam, nebo potenciálně, kdybychom řešili ten zápas, tak by hráli do zavřený obrany a tam jakože je velký rozdíl, když tam hraješ na Pavarda, ale zdvojuje tě ze strany ještě Tchouaméni, nebo ho tam místí stoper, než když tady běží do protiútoku Mbappé proti Trippierovi. Jako Trippier má výborný centry, ale kdyby měl chytat Mbappého, tak by ho nestíhají na kole. To je otázka právě, no, jak by ta hra vypadala, jestli by fakt Francie hrála jenom takhle čistě jako PSG vlastně ze zadu a čekali by jako na breaky proti těm. Jako takhle vlastně vyhráli mistrovství světa, že jo? Jakože oni nedominovali skoro s nikým. Oni jakože to prostě hráli fakt na ty protiútoky, jo? Deschamps za to byl i dost kritizovaný ve skupině a v těch úvodních fázích, že Francie vůbec nechtěla hrát fotbal, že oni s těma slabýma týmama jako to vůbec nebyl dobrý předvedený výkon, vlastně skoro s nikým, ale byli prostě čistě produktivní, no. Je prostě nechali mít, jak to říká Mourinho, vy se nechte míč, my si bereme 3 body, no. To je pravda, na jednu stranu, na druhou stranu zase si říkám, že proč to třeba jako proč to měnit, ale že uvidíme, aby hrál Anglie, jako by tomu přistoupila. Co by jako Anglie řekla, jako tak my taky nechceme hrát proaktivně, jako my taky nebudeme vám jako nechávat hrát to, co vám vyhovuje a zkusíme se jako přizpůsobit. Zdravím, jak by oni jako na tohle, jak by jako na zareagoval, no. Jako, to je hodně už jako takový, ale že předpovídáme. To by vypadalo jak zápas Chelsea Atletico, a nikdo nechce mít. Přesně tak. Takže uvidíme. Ale jako já si spíš myslím, že Anglie je taková, že ona to moc ani nedokáže, ani na to nemá typy těch hráčů úplně to, tak já si spíš myslím, že oni prostě by přirozeně dominovali, protože jsou silnější uprostřed hřiště. Uvidíme. Každopádně Francii prostě vidím pořád jako jednou z těch nejsilnějších týmů, co tam je. Samozřejmě neřekl bych předtím, že to je můj úplně největší favorit. Už jenom proto, že mám v hlavě nějaký ten prostě blok, že není možný vyhrát dvakrát po sobě, nevím proč. Takže to jsem jako automaticky vyloučil, ale samozřejmě ten tým mají neskutečně našlo. To měl Real Madrid taky tenhle. To měl taky proti Real Madrid tenhle blok. To je ono. Takže to je našlapaný tým pořád a uvidíme, no. Tam to dotáhnou. Já si myslím, že minimálně v semifinále by mohli dát. Záleží, koho tam dostanou v pavouku. Já Francii hodně věřím, jenom abych to doplnil. Za mě jsou pořád velký favorit. Mm. Musíme trošku zrychlit, takže Španělů a Němců tak vezmeme vlastně naraz. Vlastně diametrálně odlišné výkony. Španěli se vrážili do té éry tej Shakiry. Totálně rozbili tu Kostariku 7-0. Fakt jazda, či už výkony. Jinak ta zostava vyzerala dost katastrofálně na úvod na papíře, když jsem viděl, že na hrotě hrá Asensio. Hovorím si, ty kokos, kluk tam bude obaľovat tou ľavačkou, čo se nakonec aj udialo. Legendárna ľavačka. Každopádně Kostariku fakt sfúkli. Odovzdaný výkon Kostariky 7-0. Na druhej strane Nemci kopu neužitých šancí prehrali s Nemeckom a práve ďalší zápas je Španielsko-Nemecko, ktorý vlastne opäť môže rozhodnúť o nejakej osude Nemecka, o tom, či postúpia alebo nepostúpia. Johnny, tak ako by si vlastne zhodnotil tieto dva týmy a ten ich možno aj nasledujúci zápas, že veríš, že Španielsko je skutočne tak dobré a Nemci tak slabí, alebo ako to vidíš?
Hele, zase no, já mám k tomu podobný názor jako ta Argentina a Arábie na ty Němce, protože oni prostě byli lepší první poločas. Dokonce vedli 2-0, ale byl tam těsný offside. A myslím si, že prostě neby zase si pohlídali tenhle offside, je to 2-0, je to hotový zápas za mě. A měli šance i v druhém poločase, ale nemůžu si pomoct, mně to přišlo hrozně odfláklý od těch Němců. Když se koukneme na nasazení Japonska a na nasazení Německa do toho zápasu, nebo prostě jakým způsobem prostě řešili ty akce ty Němci, tak mi to přišlo, jak kdyby byli někdy na tréninku. Jako. To bylo prostě gólovky, fakt jako měli, přehráli ty Japonce, co si budem, ale to zakončení ani mi nepřišlo jako špatný, ale spíš odfláklý takový prostě, jako že si mysleli, že ten zápas je hotovej a že si prostě teď tady zahrajem a to, takový dojem na mě dělali Němci, no. Z tohohle utkání proti Japonsku. Souhlasím, já si můžu do toho vstoupit takhle, že bych přerušil teď tady ten kruh, že by měl začínat prážet teď. Tak samozřejmě já sleduju Německo hodně, jelikož tam jsou Bayerňáci, tak souhlasím s Johnem, bylo to odfláklý, bylo to... já bych to taky přirovnal té Argentině, protože ten první poločas nebyl špatný, tam to potom ten jejich tlak vlastně vyeskaloval v penaltu, která jako podle mě byla jasná. Gündogan si vzal, proměnil, tady to v pohodě. No a druhý poločas to šlo vidět, že to podcenili. To bylo úplně jako, tam šlo vidět, že oni měli hrozně moc šanci začátku toho druhého poločasu. Tu koncovku jako fakt hrozně odbyli. Mohlo to být klidně 3-0 v jednu část. A pak šlo vidět, že oni Japonskou úplně předsvaklo taktiku. Začal hrát jako výrazně víc presovat, výrazně víc běhat a vůbec nevěděli s tím pomoct. A pak se ukázali v obrovský slabiny německého týmu, což je samozřejmě krajní obránci, jak levá a pravá strana. Samozřejmě my jsme si dělali před rokem, když jsme tady natáčeli s Ukama podcast o Bayernu srandu, že Sulíňo na pravém bekově je samozřejmě masterpiece totální, ale teď se to jako úplně neosvědčilo, protože ten jeho jeden gól byl totálně na jeho triko. On se tam jako úplně vykašlal na osadovou čáru při výkopu z vápna Japonska, on tam vzadu hlídal, nevím, jestli Noé s Noérem kecal, prostě vůbec si nepohlídal lineu, ten gól druhý na 2-1 byl teda jeho. A celkově prostě strašně špatně obraně seskupená ta zadní řada. No a teď to asi budu muset řešit tím, že Kimicha budu dát na pravou obranu, čímž jak jsme už řešili před podcastem, se mě tam vytvoří vlastně díra ve prostřed, protože tam sice bude hrát pravděpodobně Gorecka, ale potom tam nebude kým to jako nahradit. Takže Německo to má jako teď složitější, no. A jsem hodně zvědavý na ten zápas, nevím, jestli tenhle podcast vyjde už po něm, po tom zápase se Španělskem nebo před ním. Asi před. Ale jestli určitě to vyjde před tím, tak jako... A kdy hrajou? V neděli. Večer. Ne, tak to určitě vyjde před. Tak to si myslím, to že jako, jestli bych měl predikovat, tak furt si myslím, že k Německu... Nebo počkej, ale on je teďka pátek už, ne? A hraje se v neděli, myslím, že... To znamená, že v sobotu to vyjde na Hero a v neděli to vyjde na YouTube, ale nevím v kolik v neděli. Ale určitě, myslím, že hrajou večer zápas. Jestli hrajou jako večer, tak jo. Tak to vyjde před. Já furt jako myslím, že Německo po tomhle zápase jsou hodně jako teď braný, že jsou jako fakt trash, že jsou slabí, což bych jako nedoporučoval, protože ten tým je furt jako kvalitní, ale jako furt se ukázalo, že i ačkoliv Hansi Flick je samozřejmě bůh, který ho miluju, tak prostě ty nedostatky toho týmu, že tam nemají klasického hroťáka, že tam hraje Havertz na hrotu, že prostě nemají pořádnou obranu, ty prostě jako ani Hansi Flick nějakým způsobem nedokázal opravit, aspoň v tom prvním zápase, takže jsem zhradil se proti Španělsku, no, který je samozřejmě hrozně pohyblivý a na ty kraje by mohly být velmi smrtící, no, pro Německo, takže uvidíme. Mm-hmm. Luky, zhodnotenie Španělska a Německa? Tak Španěle můžeme jenom pochválit, naprosto jako dominantní výkon, přejeli jako Kostariku. Jak zdobí Shakiri. Je to tak, jak zdobí Shakiri, ceníme Vojtův příspěvek. Ale každopádně za mě to vůbec není tak jasný, jak to může po prvním kole vypadat. Vůbec bych to neviděl tak, že Španělé teďka přejedou totálně Německo. Ale můžu. O tom těžce pochybu. Jako můžou. Já neříkám, že nemůžou, ale upřímně, kdybych si měl vsadit, tak v žádném případě nečekám jako demolici Německa. Může se to stát, ale upřímně bych se na to v žádném případě nevsadil. Mm-hmm. Nevím, vsadili byste si někdy na to, nebo teďka někdo na to, že Španělé přejedou prostě Němce o 3 góly? Já bych měl sázet, tak dám neprohru Německa, protože prostě ty musí na 1000%, že jo, to bude úplně... No právě, já taky.
Já taky, já si myslím, že to bude remíza nebo dokonce jako Německo vyhraje. Já potom, co si povedal, tajně doufám, že Španěli rozbijou totálně Němcov a že pěkně vystříhnem ty části, jako si povedal. V žádném případě by som, věš, tak pěkně si to vystříhal. Je mým materiál z toho potom bude. Jo, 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 přesně tak a skončí to 8-0 a ty vole Gavi dá 4 góly a tě si všetci zahitujú, takže já jsem tým Španělsko. Tak Gavi už teďka mám vidět, že je zasloužený vítěz. Ty vole, ticho buď. Gavi už je zasloužený, teďka už dal góla, nejmladší střelec tady na mistrovství třetí nebo jaké, takže no, už je jasně vidět, že to má zasloužený. To jo. Ukázala se kvalita na velkých zápasoch. No jasně, tam jako zápas Kostarikou rozhod celý to. Pasování. Celého Golden Boya. Ještě bych jo, tady možná k tomu řekl jedno a to, že vlastně Kostariky výkony nebo výsledky vždycky byly položený na Navasovi, který teda totálně zklamal, 7 střel, 7 gólů, minimálně 2-3 se dali chytat. Nebo 2 bych řekl, že byly až chyba od něj. Takže ta Kostarika jako byla taky spíš možná velký zklamání, jako protože nepředvedli nic, na vás nic nechytil. Určitě, no. Fakt jako špatný z jejich strany. Ale oni ani dopredu, oni snad ani nevystřelili na bránu, to byla katastrofa, to byl odovzdaný výkon té Kostariky. To bylo doslova průser. Bylo to slabý na hodně. To bylo hodně, takže to byl úplně level Kataru. Katar je nějaký etalon kvality alebo nekvality, dá se povedať, tak fakt to bylo na úrovni toho Kataru, že ty, prostě ty chlapci alebo čo to boli zač borci jednoducho fakt hrali hrozně, no to ťažko taký výkon vôbec hodnotiť, prostě od 0 po 10-0. No a poďme teda na tú Brazíliu. Luky, začnem tebou. Ty si vlastne ich vychválil, že ťa hrozne bavili. Ja som a Portugálce co? Portugalsko je posledná skupina. Aha, OK. Dovolil som si preskočiť Belgičanov, ktorí boli úplne že katastrofálni a Kanada ich totálne, Kanada ich totálne prejela. Brazília proti Srbsku mali pomerne ťažkého súpera. Ja sa priznám, mňa prvý polčas nebavili, ale ako náhle tam R9 nová brazilská dala prvý gól, tak úplne ten zápas otočili. Richarlison je ten hráč, ktorého kritizujeme snáď 4 roky, potom príde prvý zápas, dá 2 góly a všetci nám to natrú, že ty vole, vy kritizujete Richarlisona, on dá 2 góly na majstrova sveta. Jako kdyby bol teďka v Evertonu, tak jde za 120 do Barca. Ale je v Tottenhamu, takže zůstane celý zbytek sezóny na lavice, protože prostě je prostě průměrný aut. A to je prostě ten hráč, který mu tady vyjde mistrovství a budou se všichni 4 roky říkat, jak je boží. Já doufám, že se to stane a že tam dá aspoň 4-5 gólů. Jo, hele, kámo, ve finále proč ne? Je to, jakože já Brazílii přeju, takže jestli to má vystřílet Richarlison, why not? Ale jako Richarlison, ten druhý gol byl insane, to zase musí každej hejter uznat. Určitě, ten druhý byl nádherný a to není o tom, že on by nedokázal dát ty góly, on jenom není konzistentní vůbec a nikdy v životě nebyl konzistentní. Takže to je spíš jako můj problém, že on se tady hypoval, že půjde za 90 milionů do Barsy. Pak byl rád, že ho chtěl aspoň Tottenham na lavičku, samozřejmě. Já len dodám, že Richarlison ale v zostavě očekávali vzhledem na to, čo Čiče vlastně tam dává dlhé roky, čiže Richarlison se aj nějak očekávalo, že by mohl být tým hlavným roťákom. Luky, ty si vlastně Brazíliu vychválil tak těsně před podcastem, když jsme si tady takový mini talk, tak ako ich ty hodnotíš, vlastně obaja jsme ich vlastně radili za těch největších favoritů. Určitě, hele, mě Brazílie hrozně baví, vidím tam obrovskou kvalitu. A po prvním kole jsem rád, že jsem je označil za jako největší favority turnaje, protože za mě ta kvalita je obrovská. A co vravíš na to, na tu obranu, kterou jsme až tak nechválili? Velmi dobrý, jakože i Alexandro odehrál dobrý zápas. Danilo prostě extra dopředu směrem nic moc, ale dozadu výborný. Stoperská dvojice, to jsme čekali, že budou skvělí. Za mě fakt Brazílie je výborná. A hlavně ta kvalita směrem dopředu, že tam jediný, kdo zaostával, tak byl jako Rafinha, ale taky jako zaostával tam, kdyby proměnil jednu z těch šancí, tak řekněme, že je to výborný zápas, takže byl šikovný, dokázal si obejít jeden na jednoho, to bylo za mě velmi dobrý, ale ta kvalita je neuvěřitelná, jako souhra dvojce Neymar, Vini, to je úplně něco neskutečného. To je něco prostě neskutečného. A hlavně, oni vystřídají a pošleš tam Antonyho s Rodrigem. To je jako za mě, jako jestli Anglie má výbornou lavičku, tak za mě ta Brazílie je jako úplně skvělá. Nezabudal bych na Jesusa a Martinelliho? No jasně, a to právě, a ještě Jesus, Martinelli, oni prostě můžou vyměnit úplně celý tým a je jim to jedno. Fakt ta Brazílie je hrozně silná a jak ty si říkal, že, že tě nebavili první poločas, tak to mě jako hodně překvapilo, protože za mě Brazílie, jako jasně, nedotáhli ty šance,
ale za mě, já jsem tam viděl totální kvalitu už v prvním poločase. Byli nervózní, nedotáhli ty šance úplně do konce, ale za mě byli teda už v prvním poločase hrozně zajímavý a byl to suverénně zápas, který mě bavil nejvíc. Mm-hmm. Takže jasně, neviděl jsem všechny zápasy, neviděl jsem zápas třeba Kanada-Belgie, takže nemůžu hodnotit, ty si říkal, že za tebe ten nejlepší zápas. Já jsem povedal, ale... že to byl nejlepší první poločas jednoznačně ze strany nějakého týmu, lebo Kanada totálně Belgičanou prejela. No ale co jsem jako já viděl, tak za mě výkon Brazílie je jako jednoznačně nejlepší. Mm. Fakt hrajou skvěle, jsou nebezpeční, ale hlavně co? Ty ofenzivní hráči makají dozadu, ale že fakt makají, že ne jako, že si tam poběhujou jak v Paříži, ale Vini to je jako zpátečka jak Bernardo Silva. Ten tam lítá jako magor. Rafinha to stejný. Bylo zajímavé vidět, že v ofenzivě to přepínají na 4-4-2, nebo takhle, sorry, při bránění to připínají na 4-4-2. Co dá si očekávat s Neymarem, ne? Jo, Neymar zůstává, ale taky musím pochválit Neymara, že při bránění byl aktivní. Určitě to neměl na párku a zůstával sice vepředu s Richarlisonem, ale když se to týkalo a bylo to někde okolo něj, tak Neymar taky makal, ani náhodou nic nevypustil. A mně se výkon Brazílie hodně líbil směrem dopředu, plus to, jak makali a byli týmový směrem dozadu. Velká paráda a velice, velice pozitivní z mýho pohledu. Já jsem byl fakt nadšený z Brazílie. A jasně je to takový to, že může se ti povíst jeden zápas a tak, ale mě Brazílie hrozně bavila. Takže tak. No. Mm-hmm. Johnny, čo ty a Brazília plus vieme, zranil sa Neymar na najbližšie dva zápasy. Švajčiarsko Kamerun, myslíš, že to môže nejako ovplyvniť výsledky Brazílie v skupine, alebo tá náhrada tam jednoducho existuje? Tak co se týče toho hodnocení toho zápasu, tak na jednu stranu souhlasím i s Vilkem, že ten první poločas byl takovej, že jsem čekal, že budou mít větší, výraznější šance. Na druhou stranu prostě oni dominovali celý zápas. Hrozně mě to bavilo od té doby, co dali gól, tak to byla dominance jako extrémní i s těma šancema, co je ten zábavný fotbal. Nutno říct, že proti ním prostě Srbové, kteří jako mají zajímavou soupisku. Prostě když si vezmeme, že oni na lavici měli třeba, nevím, Kostiče z Juventusu a plno hráčů se jako ani nedostalo do základní sestavy. Vlahovič, no třeba. Ten tam vlastně pak šel až ze střídačky, že jo, takže Srbové zajímavý tým, jsem hodně zvědavej na ně, jak se jim podaří ve zbytku skupiny, protože ta skupina není jednoduchá, Švýcarsko, Kamerun, ale co se týče té Brazílie, tak až na ten první poločas, kdy jsem doufal, že bude trošku víc šancí, tak absolutní dominance, tam vlastně i ty statistiky, prostě 24 střel měli, z toho 10 na bránu, jo, takže si myslím, že jednoznačně ukázali, že prostě jsou ve formě a že jsou právem označovány za jedny z největších favoritů, ne-li ty největší. Co se týče absence Neymara, tak je to samozřejmě na jednu stranu smutný, protože pamatujeme, já nevím, kde to přesně bylo. 2014, to bylo, zranění chrbta. Jak se zranil s těma zádama, tak doufám, že tady to tak vážný nebude a že teda ještě naskočí, protože že jo, první zprávy nemusí být úplně jako legitimní a může se to ve finále protáhnout. Takže doufám, že bude zpátky, protože Neymara mám rád a přál bych mu ten úspěch. Ale myslím si, že ta Brazílie to zvládne i bez něj. Neymar je určitě super, třešnička na dortu v té Brazílii, ale jak už Práža říkal, tam je prostě další kvalita navíc a myslím si, že jako Brazilci ho nahradějí. Mm-hmm. Jako já jenom k tomu doplním, že tyhle Neymar je asi hráč, který ho ale nejhůř nahradí ze všech. Že kdyby se zranilo prakticky jakýkoliv křídlo, tak když to trochu přeženu, tak je to jedno. Ale nahradit tu pozici Neymara bude fakt složitý, protože oni za něj nemají typologicky prostě hráče, který ho by poslali. Ty nepošleš Antonyho doprostřed, nebo Rodriga, neposuneš tam ani Rafinhu. No Paketa ale tam hrál už teďka. Pojde Fred dozadu. No právě, to tím chci říct, že se jako změní kompletně rozestavení Brazílie a já si taky myslím, že bude hrát Fred v základu a Paketa se vysune víc na tu desítku a že se tím vlastně změní celý rozestavení Brazílie. Takže si myslím, že jako jestli, že Brazílie má brutálně silný kádr, je skoro jedno za mě v obraně, co se bavíme stoperů, anebo v ofenzívě, vlastně i v záloze, i kdyby byl pryč Casemiro, nebo Paketa, tak je to vlastně jedno, protože je tam Guimarães, je tam Fabinho a vlastně to jako vůbec neřešíš.
ale myslím si, že právě ten Neymar je jako největší, jako suverén jako největší ztráta. Ale tak hovorí se teda o dvoch zápasoch v skupině. Švajčiarsko, Kamerun, Brazília by asi mala týchto, nie že by to boli slabí súperi, ale mali by ich teda poraziť aj bez Neymara. To určite jo. Mm. To určite jo, ale jenom říkam, že to je asi jediný hráč, ktorýho Brazílie bude mít práve problém. Tak je to Neymar. No, tak akože do play-off určite, ale v rámci tej skupiny si myslím, že by to proste mieli zvládnout v určite pohode. Áno. Určite áno. To, jo, určite. Taky počítam s tým, že to zvládnou samozrejme bez nej, ale a jenom jsem to chtěl takhle jako doplnit, že to vlastně jediný hráč, za kterýho není typologicky náhrada. A tak je to logický, no je to jako Neymar, že jo, prostě nenahraditelný, teda co? No jasně, a jako jo, jakože jo, ale prostě kdyby tam měli někoho, já nevím, styl prostě Foden, Oscar, nebo někdo jak takovej. Býval. Oscar, no, tak mě napadl Oscar, ale ty vole, úplně první věc. Ty vole, Oscar byla velká věc. No ale jako nikoho takového tam prostě nemají, no, bohužel. Takže se to bude muset úplně změnit a je velký rozdíl, jestli hraje Fred nebo Neymar. Mm. Jasný, Oscar už má 20, nevětě, roku? Nevím, podle mě ještě ne. 26, ale. Či už trošku zostarol, kluk. Yeah. Vojta, čo ty a Brazília, prejdeme na tých Portugalčanov teda. Tak já to nebudu zdržovat, já myslím, že bylo většina řečeno, Brazilci mají výborný tým, mají výbornou lavičku. Hlavně ten útok mají našlapaný, vlastně i obranu nemají špatnou, i vlastně i střed hřiště mají docela kvalitní, což mluví sama o sobě, že ten tým bude samozřejmě aspirovat na co nejlepší příčky. Ten zápas se Srbskem, překvapilo mě, že Srbsko nebylo tak dobrý, jak jsem o nich předpokládal. Já jsem myslel, že budou souhlasím. Právě na základě toho týmu, jaký mají, což se už zmínili ty jména, což jsou opravdu jako silní hráči, tak jsem čekal, že budou nebezpečnější. Brazílie. Neřekl bych, že byl úplně neskutečná, jak taky Prážavě vyzdvihoval ty akce. Samozřejmě hrály dobře, líbilo se mi a samozřejmě po těch gólech, ale čekal jsem možná trošku víc té brazilské kombinace někdy, ale souhlasím s tím, že Neymar určitě chybět bude, i když to nebude třeba úplně klíčový v těch následujících zápasech, že by na základě toho prohráli, ale já si myslím, že to bude i tak jako důležitý v tom, že když ten hráč jako nebude teď dva zápasy s nima hrát, tak možná ta synergie toho týmu trošku to ovlivní to, jak si ty hráči budou navzájem jako vnímat. Že by určitě pomohlo, kdyby ten hráč hrál jako všechny zápasy a pak to samozřejmě ta kombinace a všechno tady to by se ještě víc jako zlepšilo v tom turnaji. Takhle jim to bude trošku chybět. Asi budou muset to teda trošku přeskládat, ten střed, ale v rámci nějakého umístění ve skupině jim to podle mě vadit nebude. Já si myslím, že vyhrajou oba další zápasy, byl bych překvapený, kdyby ne. A jsem zvědavý, koho dostanou samozřejmě v losu, no, to bude asi nejdůležitější, protože jako ten tým vypadá opravdu jako nebezpečně, to je pravda. Je to jako, já jsem je měl před zápasem, teda před turnajem jsem měl Argentina, Brazílie na prvním místě, na ty největší favority a hned za nima byla u mě Francie, takže takhle jsem to měl a zatím se to u té Brazílie minimálně jako vypadá, že potvrzuje, takže uvidíme to další zápasy, jestli to nedopadne nějakým fiaskem třeba s jiným týmem, tak si myslím, že mají nakročeno velmi dobře. Mm-hmm. Vojta, možná to začít aj tými Portugalčanmi. Víme, že vlastně porazili Ghanu 3-2, byly tam nějaké sporné momenty, neuznaný gol Ronalda, následně sporná penalta, potom ale to nějak v druhém polčase vyšly tam dvě prihrávky Brunovi krásné, dali tam teda dva góly, zvíťazili 3-2, vieme, že mali aj dosť namále po tej chybe Koštu v závere teda zápasu. Namál, no. Tak ako ty vnímaš tých Portugalčanov a no, to všetko zadatené? Takhle, ten zápas s tou Ghanou, myslím si, že človek, ktorý ten zápas nevidel a podíval sa třeba potom na Facebook a prečetl si ty brďo, Ghana, Portugalsko 3-2, tak si musel říct, ty to bol zápas, tam to jelo, to byly akce, vůbec tak nebylo. Ten zápas byl nudný do 60. minuty, nebo dokdy padnul ten první gol, se rozjelo. To byla chůdza, to nebyl fotbal. No, to bylo hrozný. Jako já, když jsem dneska viděl zápas Wales-Irán, který byl do 90. nebo do 80. minuty 0-0, tak to bylo prostě reklama na fotbal. Tam se jelo ze zhora nahoru, teda ze zhora dolů. To byl fakt nádherný fotbal. A pak, když to porovnám s tímhle zápasem, který nakonec skončil 3-2, tak to nebylo nic moc. A tím chci navázat na to, že Portugalsko opět ukázalo to, že prostě i když ty jména v tom týmu mají, tak nějak to prostě v tom herním projevu vidět jako nejde. Tam se mi jako vůbec jako nelíbilo nic skoro od nich. Ani dobře, Bruno měl pár přihrávek, ty klíčový, na který vlastně vymyslel ty dva góly, to bylo hodně hezký od něj. Ronaldo zase celý zápas moc extra vidět nebyl, penalta hodně sporná za mě, spíš nebyla, ale to je možná jenom můj názor.
A za mě teda vůbec nebyla, no, jakože absolutně. Myslím, že určitě není jenom tvůj názor, myslím, že je názor 99% lidí. A jako... Hrá to politicky. Bylo to možná tak jako trošku politicky, aby se Ronaldo měl trošku to, aby mu bylo dobře a udělal dobrou reklamu na fotbal potom. Dostal samozřejmě za to muže zápasu potom, samozřejmě automaticky, když to třeba dostat brud. Ty pičo, to má ultra sračka. Takže ještě... to Portugalsko, jako, jak jsem říkal v začátku Messi Ronaldo finále, že by to byl náš sen však podle mě, tak to, jako, ten jejich výkon, nevím, já jako nebyl jsem vůbec nadšený z toho a když se podíváme na ten tým, tak ten jako fakt je kvalitní, aspoň na papíře, téměř všude. Nebo ve většině části mají tam šikovný kluky, ale ten výkon jako nebyl dobrý a já pokud si... Teď si přesně nespomenu, koho mají dalšího v tabulce Portugalci, musím se rychle podívat tady. Mají tam Uruguay, mají tam Jižní Koreu, no a to jako klidně si myslím, že tady ty dva týmy by mohly překvapit, jako tady jako Portugalci, jako nemyslím si, že to mají úplně jasný. Minimálně ne proti Uruguay, která hrála jako vyrovnanou partii s Jižní Koreou. Takže tam si myslím, že ještě budou muset hodně zamakat, no. Takže... Budou muset přejít nějakýho kýma. Tam budou muset jednoho ze čtyř kýmů minimálně obehrát. Ale když se to nepovede, tak tam je další kým, který zastaví. Takže uvidíme. Ale jak říkám, abych to shrnul, tak Portugalci mě vůbec jako nepotěšili. Čekal jsem od nich, i když, no, teď asi kecám, já jsem od nich moc nečekal, ale spíš jsem doufal, že mě přesvědčí, že spíš mě překvapí. Luky, ty jsi známý fanoušek Portugalska, máš minutku dve. Ty vole, tak to bude další. Chceme jít do 9, máme ještě Hero před sebou. Jako tak... jo, ale tak Portugalsko jsme neměli nechávat nakonec, kámo. Tak jdem od skupiny A po skupinu H, tak se stěžuj tam někomu, nevím, kdo losoval tyto loptičky. A že já bych chtěl začínat vždycky Portugalcema a pak bych probíral ten zbytek. Hele, co se týče sestavy, velká spokojenost. Ty vole, Otávio na pravém krídle. No právě, že Otávio na pravém křídle vůbec nebyl, na pravém křídle byl celý zápas Bruno, Otávio byl uprostřed. S tím. Takže jsi víc spokojený, že byl Bruno, že byl Bruno na krídle jako Bernardo. Hele, ne, já bych samozřejmě, já se k tomu jako dostanu. Já jsem byl spokojený, když jsem to viděl na papíře, kde byl právě to Otávio. No právě. A to říkám, hele, ten borec jakoby je středák, ale beru to tak, pro mě je priorita, aby byli nejlepší hráči na svých postech. A říkal jsem si, Bernardo je uprostřed, chválím, Bruno je uprostřed, chválem. A z tohohle pohledu já jsem byl spokojený, protože za mě prostě zabíjet Bernarda vpravo je naprostá vražda a viděli jsme to i v tom zápase, že on když se dostal na tu pravou stranu, Bernardo nikdy nikomu ještě neutek. Jo, ten jako podle mě by ho předběh i Kerek. A takže jakože, ale uprostřed hřiště je fakt brutální, je skvělej, ten zápas jako by tenhle o tom jako nevypovídá, ale uprostřed hřiště je skvělej. A já jediný s tím jsem měl problém, že prostě Portugalsku totálně chyběla rychlost. A to hlavně jako primárně mě je jasný, že střední záložníci tam nebudou utíkat, ale prostě Bruno na křídle je jalovej. Je úplně stejně jalovej a je úplně stejně k ničemu jako Bernardo. Je to naprostý zabíjení potenciálu. Viděli jsme po tom, co se Bruno posunul do prostřed, tak dal dvě asistence. Na pravý straně bych ani nevěděl, aby, jako reálně to byl hráč zralý na střídání. On se skoro nedostal k míči a stejně jalovej je v United, když hraje na křídle, stejně jalovej je v Portugalsku a stejně jalovej by byl, i kdyby hrál v Pardubicích na křídle. Prostě tam na křídle nikdy dobrý nebude, nikde. A to byl za... Jo. A to byl za mě jakože největší problém jakoby toho. A druhá věc, že podle mě obecně v Portugalsku chybí tahoví hráči. Mně tam chybí fotbalisti, kteří jsou schopní jít jeden na jednoho, ty vole, Kane dal málem góla teďka, chybí mi prostě fotbalisti, kteří jsou schopní jít jeden na jednoho. Jediný v týmu, kdo je toho schopný, je Rafael Leao a můžu proti němu mít sebevětší výtky, ale za mě ten fotbalista musí začínat v základní sestavě Portugalska, jakože to je prostě podle mě první hráč, který ho napíšeš na soupisku vzhledem k tomu, a ne kvůli tomu, že on by byl tak dokonalej, ale vzhledem k typologii těch ostatních hráčů. Prostě když se podíváš na tu základní sestavu Portugalska, tak nejlepší jeden na jednoho byl Cancelo. Jo, to byl jediný, kdo je prostě schopný obejít někoho, ale tam za celý zápas tam nikdo nikoho neobešel. To je jako, že víš co, Bernardo, ten se tam točí dokola jak Antony, akorát pomalejc. A to se tam nikdo nikoho neobejde, takže velká ztráta samozřejmě Jota, který, kdyby byli z kraje prostě Jota, Leao, tak ty pičo, Maguire tady soluje, ty vole. Kdyby byly kraje Jota a Leao, tak je to úplně jiný svět, protože představa, že máš Bruna a Bernarda uprostřed, který rozdávají přihrávky
a na krajích máš Žotu s Leaem, tak to je úplně jiný svět, ale že úplně. Máš tam fotbalisty, kteří jsou schopní jeden na jednoho, kteří jsou schopní dokonce někomu utíct. Já ty vole, jako Portugalsko nemůže hrát na protiútok, tam nikdo nikomu neuteče. Tam není jediný fotbalista, který by někomu utek. A to je za mě obrovský problém, takže já doufám, že druhý zápas začne Leao v základu a asi prostě obětoval bych pravý křídlo s tím klidně, ať tam hraje asi kdokoliv, jestli tam bude Felix, nebo jestli tam bude někdo jiný, asi je mi to jedno, je to takovej post, že hele, někoho tam dejte, hlavně ať tam není Bruno nebo Bernardo, který chci, aby hráli jako na svých postech, no. Mhm. Takže asi tolik a výkon Portugalska se mi vůbec nelíbil. Bylo to pomalý, nudný, absolutně nezáživný. Penalta totálně nezasloužená. Na druhou jako penalta, no prostě žádný případ penalta nebyla. Na druhou stranu je potřeba říct, že Ronaldovi nebo vlastně zrušili naprosto regulérní gól. Ten rozhodčí byl úplně v píči. A to neříkám jako, že kvůli tomu gólu Ronska, kde to nebyl žádný faul, tam nebyly ruce, to bylo prostě rameno. To nebylo s faulem vůbec nic společného. Ten rozhodčí byl obecně úplně v prdeli. Jakože, kámo, tam si viděl, že ten stačilo, aby si spadl. Tam ani nebyl potřeba kontakt, tam stačilo spadnout a ty si věděl, že to pískne. Tohle byl za mě jako nejhorší výkon rozhodčího, který jsem za dlouhou dobu viděl a on neudělal nějakou extra minelu, kromě toho teda, že pískl penaltu, která nebyla a potom zrušil regulérní gól. Ale kámo, já když jsem viděl tenhle zápas a potom jsem viděl zápas Brazílie se Srbskem, ty vole, tak já nechápu, jak takhle dva rozdílní rozhodčí můžou pískat zápas. Teď ten zápas se Srbskem, tam je pomalu kopali do hlavy a rozhodčí to tam nechával. Takže tam byly fakt brutálně důrazný, dojížděli souboje, byly tam fakt tvrdý střety a potom jako kdyby to pískal ten první rozhodčí, tak vyloučí třeba 9 hráčů. A za mě ten druhý rozhodčí, ten zápas z Brazílie, Srbsko, taky i vypadal úplně jinak, protože tam se furt někdo neválal na zemi, tam když se někdo válal na zemi, tak rozhodčí mu ukázal, ať se zvedne a začnou se jako hráči hejbat, takže podle mě ani rozhodčí nepřispěl tomu tempu, to byl naprostej traget, ty vole, podle mě, já nevím, já nejsem fanouškem toho, že tady pískají rozhodčí, který jako v uvozovkách jako jejich vrcholí třetí slovenská liga a pak jdou pískat mistrovství světa. Jo, že nevím, já prostě bych tam radši měl evropský rozhodčí, který jsou zvyklí na zápasy a je tam aspoň trochu nějaký jednotný metr. Slovenské mimo Evropy. No, cením. No, takže asi tak, takže za mě jako velký zklamání a upřímně, koho bych jako ještě úplně nevyzdvihl, tak je Danilo, na kterýho jde jasně ten první gól, na Kancela jde jasně druhý gól, jako totální individuální chyby a ty vole, ještě, že jsou v Ghaně jakoby takhle leví, že nedali ten třetí gol, protože to, co předvedl Costa, byl naprostej vrchol. A nebyla to jeho jediná chyba. Přijde mi hrozně nervózní. Já upřímně jsem to říkal před turnajem, aby byl radši, kdyby chytal Patricio, který prostě je zkušený, je zvyklý. Ten Costa je samozřejmě velký talent, do budoucna jakoby, to může být fakt velký golman. A třeba se rozchytá během šampionátu, ale upřímně působil na mě totálně nervózním dojmem a bylo to vidět, udělal tam dvě fakt obrovský hrubky, naštěstí ani jedna neskončila gólem. Ale bylo vidět, že je brutálně nervózní a že vůbec si nevěří. No. Takže výkon Portugalska rozpačitý, já jsem samozřejmě rád za 3 body a to, že Ronaldo dostal jako cenu hráče zápasu, ty pičo, to jako... Tam reálně nepředlo ráno vůbec nic, kromě toho, že proměnil penaltu. Cením dvě věci. Slovíčko zkušený. Já pozerám celý World Cup na české televizi a tam je slovo zkušený. Kdyby som mal ráte, tak během zápasu to povedia aj 18-krát. Cením, že si to vyťahol no. Aj ty. Že Patricio je zkušený a cením, že si vyťahol aj Ronalda, ktorý dostal, poviem, takúto cenu útechu za to, že je teda nezamestnaný. Ale tak to je už jedno. Jako kámo, to, že Ronaldo vyhrál jakože nejlepšího hráče toho zápasu, tak to je fakt výsměch všem, který do toho zápasu nastoupil. Podle mě větší výsměch byl ještě De Bruyne proti Kanadě. To byla těž poriadná jazda, ale k tomu se povedal i De Bruyne, že nechápe, proč to dostal, že asi iba kvůli menu. Fakt, k skrátkosti, lebo... Cením Kevina. Jo, ja môžeme ísť iba do 9.45 minút a ešte ideme na Hero. Johnny, nejako stručne teda tých Portugalčanov. Hele, tak souhlasím určitě s Prážou s tím Leaem, taky mi v tom základu chyběl a chtěl bych ho tam do budoucna vidět, jinak vesměs tak nějak to, co bylo řečený, Portugalci zklamali hlavně směrem dopředu.
Dozadu nevybavuju si Ghana, že by měla nějaký tutovky kromě individuálních chyb, takže celkově mi přišlo, že to bylo spíš o tom, že Portugalsko nevědělo úplně, jak se dostat do nějaký šance, což pro mě prostě bylo jako zklamání. Na druhou stranu zvládli to v momentě, kdy Ghana snížila vlastně na 2-1, tak hned zase pak přidali ten třetí gól. Takže vesměs neříkám, že to bylo obrovský zklamání, ale čekal jsem od nich prostě víc dopředu a individuální chyby ty byly strašný, no. A to se nebavíme o tom, teda, že to mělo být 3-3, takže asi takhle, s tím, že Ronaldo prostě klasicky zase ukázal, já bych ocenil zase to, že prostě nesklamal v tom momentě, kdy měl proměnit penaltu, protože vzpomeňme třeba na Lewandowského, ten tu penaltu nedal a neby ji proměnil, tak teď Poláci jsou jako favoriti na postup. Tak ale Ronaldo nečelil očovi, zpovedme si upřímně. Cože? Přesně tak. Ronaldo nečelil teda očovi. Jo, jako jasně, no. Jo, jako jo, ale prostě ta pecka je vždycky výhoda pro útočníka než pro golmana, že jo, takže to bych asi jenom ocenil, že zál ten moment, když ta penalta samozřejmě jako nebyla, to není penaltový zákrok, takže tak uvidíme, co bude dál, protože, jak už Vojta tady dobře říkal, ta skupina, jako tam je Uruguay, která má úplně super soupisku za mě, i když teda zklamala výkonem proti té Koreji. A Korea je zas takovej urputný bojovný tým, který prostě může porazit jako každýho, si myslím, s tím jejich nasazením, takže Portugalci to nebudou mít vůbec lehký a docela se natrápili na to, že tohle byl jejich jako v úvozovkách nejlehčí zápas ve skupině. No. Mm. Na Koreu sa je ťažko pripraviť, predstav, keď si dávate pokyny, že budeš čeliť Kimovi a ty vole sú tam okolo teba ďalší piati, takže to je fakt asi náročné. Takže toľko, Luky, môžeš to nejako uzavrieť a ideme teda rozoberať termy na Hero, máme tam teda Ronska, máme tam sklamania tiež tých Nemcov a teda výrok Hazarda, ktorý kritizoval práve Nemcov za to gesto, ktoré urobili. Yes, OK, takže děkujeme všem, kteří to poslouchali tady na Hero, děkujeme Vojtovi na YouTube, všem, kteří to poslouchali teďka na YouTube a děkujeme Vojtovi s Johnem, že dorazili jako správní experti nám tady říct svoje názory na mistrovství světa. Díky za pozvání. Taky děkuji za pozvání. No a my se teda teďka přesouváme na herohero.co/fotbal, tradičně nejlepší stránku ve střední Evropě. A mějte se teda krásně, vidíme se příští týden zase u Rozkecána, to bude nejbližší a potom příští týden zase i další World Cup podcast po vlastně druhém hracím kole. Takže tak, mějte se zatím, ahoj. Ahoj. Čus.
Ahoj. Jsme na Hero. Sloník zatroubil. Sloník už zatroubil a jsme na Hero. To jsem byl, že nejlepší. Najlepšia stránka v strednej Európe, ty vole, som si spomenul, mne mi napadlo, že ty vole, že ten Pornhub, jak tam fičí na tom Slovensku. Pornhub je až po nás, vole, Pornhub je po nás, vole, to je ako... Jak tam fičí. Se zeptej lidi, napište schválně do komentářů, co ste na Hero, jakože, co řadíte výš, Pornhub nebo Hero Football netradične. Jak sa volá taká ta jedna stránka, čo fičala, že rozdávali tie peniaze tým čajkám a potom zimi točili porno. A rychlí prachy. Rychlí prachy, tak sa to volalo. Yes. A to jede furt, vole, sleduju pořád. To jede pořád. Mám svoje oblíbené, mám svoje oblíbený díly, koukám i zpětně. OK. To je skvělý koncept, ty vole. Je hodně dobrý asi. To je bomba. Ja to nesledujem, ja som o tom iba počul. Ja som fanoušek. Začneme teda tým Ronaldom, ktorý dal gól na tých 5 majstrovstvách sveta. A okrem toho samozrejme ešte môžeme rozobrať aj jeho nejaký možno výkon detailnejšie, po prípade, ako na vás pôsobí to, ja sa priznám, že ja už som to teda asi riešil aj počas majstrovstiev Európy, že vlastne máte v týme manažéra, ktorý to kaučuje a do toho máte Ronska, ktorý ako náhle nehrá, tak stojí na tej čiare a kaučuje to mužstvo, dá sa povedať. Ako, Luky, môžeš ty si ten portugalskou mánia, že ako na teba toto pôsobí, že je to hľadanie nejakého nezmyslu, alebo mal by si to manažer upratať, alebo to berieš tak, že si s tým úplne OK, že tam tak hráč nejako poskakuje a šéfuje tomu. Aký na to tvoj názor? Pretože myslím, že to rozprúdi nejakú diskusiu a je to dosť kontroverzné. Hele, takhle, ja bych tomu řekl, že je dosť specifický vztah mezi Ronaldem a Santosem. Takže já bych to asi za normálních okolností jako určitě kritizoval, že je to podle mě úplný nesmysl a je to prostě píčovina, ale vztah Ronalda a Santose je hodně specifický a kdyby mu to vadilo, tak prostě tam Ronalda nepovolá, chápeš, jak to myslím. A on se o Ronaldovi vyjadřuje velmi pozitivně, vždycky se ho zastává, vždycky je na jeho straně, ať se děje cokoliv, i když byl Roncek jako kritizovaný, tak Santos je vždycky na jeho straně a já si myslím, že oni dva se brutálně respektujou a protože i Santos vlastně zažil Ronska v tého největší éře a on si je podle mě taky moc vědomý, jak moc mu pomohl, jak, a nemyslím jenom herně na hřišti, ale myslím si, že i jak moc mu pomohl to, aby ho hráči možná víc brali toho Santose. A i jsme viděli, jak Ronaldo se vyjadřoval, prostě on zmínil jako jednoho z nejlepších trenérů právě Santose v tom rozhovoru u toho Pierce Morgana. Ty jsi vlastně říkal, že jsi to neposlouchal potom, ale jakože on tam zmínil právě Santose jako jednoho z, jakože víš, když vyjmenovával nejlepší trenéry, tak zmínil, jako vyjmenoval myslím, že 3 a jeden z nich byl právě Santos za celou kariéru, který ho trénovali. Takže já si myslím, že ten vztah mezi nimi je specifický. A myslím si, že to je spíš asi teďka momentálně jako hledání nějakého problému, který prostě neexistuje. Jasné, já vám tak dodám, že byla tu kauza dvojakého metra, že vlastně Messi vlastně kaučuje Argentínu, to bylo za čiast San Paoliho, teraz vidíme, jako tam skáče Roncek, čiže nevidíš tím teda problém. Protože pamatáš si kauzu MS 2018, myslím, San Paoli, Messi, asi, jo, tam sa riešilo, že vlastne, či to trénuje Messi alebo San Paoli, veľká kauza. Že tam řešilo, koho dáva do základu, áno, že nechce áno, hrať áno. Teraz vidím, ako tam vlastne Ronaldo skáče na tej čiare, doslova dá sa povedať, že riadi to mužstvo. Nepríde ti to teda akože nejako problémové, alebo že to nenabúrava nejakú autoritu. Ty si spomenul ten vzťah samozrejme, ale... Práve, ja akože, kdyby to bol jakýkoliv, kdyby to bol třeba novej trenér, tak bych s tým měl určite problém. Ale proste ja, jak vidím vztah Santos versus Ronaldo, tak to je asi jedinej dôvod, proč mne to vlastne nevadí. Ale akože, kdyby tam prišiel fakt, že novej trenér, ktorej proste s nima odbil kvalifikácie první šampionát, mi to prišiel hrozně divný. Ale víš, že Santos je s Ronskem jako už dlouho, vyhráli spolu tehdy Euro, byli spolu teďka, nebo teďka jako na tom mistr, fakt už je tam jako dlouho prostě. Jasně, jako takže, já a mají spolu i úspěchy a já, hele, je to fakt specifická situace, kterou asi bych u jiného trenéra jako neakceptoval, jako u vzhledem k tomu, že vím i poslouchám ty rozhovory, jakože ne, že v portugalštině, ale no spíš čtu, abych byl jako přesnej. Takže cítím tam prostě s obou extrémní respekt, extrémně se mají rádi
A já si myslím, že Santos by bral Ronalda, dokud on neskončí kariéru. Mm-hmm. Jo, by ho tam dával. Prostě tvůj názor je, že když to teda nevadí Santosovi, tak nevadí to ani tebe. Jo, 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 je přesně tak, je to jako o tom vztahu. Mm-hmm. Jinak obecně samozřejmě nejsem fanoušek toho, že tam nějaký hráč jako takhle poskakuje a jakoby fandí nebo... ve finále nic neřídí, jako buďme k sobě upřímní, jo. Tam jako on jako neřídí, jakože kdo má kam běhat a tak. On tak maximálně ukazuje hráčům, který se nevrací, aby se vraceli. Jasné, ale jakože já len vravím. Jako žádný řídící věci jako nedělá, to je spíš jako... Já už jsem viděl veľa takých tých fotografií, že vlastně, samozřejmě to jsou iba fotky na trápnom Facebooku, Instagrame, že vlastně trénerom je Ronaldo, že Santu už nič nerobí a Ronaldo tam skáče místo něho. Chápeš, já to len se snažím nějak... Jo, tady tam skáče, ale ten, kdo tam skáče, neznamená, že je trenér. Že já tomu to rozumím. No. Johnny, ty si povedal, že si teda fanúšik Ronalda, tak ako to vnímaš, že vlastne Ronaldo potom, čo je vystriedaný, alebo keď bol aj zranený na tom Eure, že takto nejako riadi, že aký máš na to názor, že jednak všeobecne, ak by to bol teda nejaký iný hráč, alebo za iné situácie a aj o tom Ronaldovi? Ok, tak asi tak všeobecne na to řeknu názor, asi nejde vyloženie o to, že to je Ronaldo, to už je teď jako spíš otázka, že jo, osobního vkusu, ale... Já třeba, co můžu říct sám za sebe, tak my i takovýhle hráče u nás v šatně máme ve fotbale, který prostě vystřídají a hecujou to mužstvo a jsou slyšet i ze střídačky. Já nevím, já na to koukám spíš tím pohledem, že mě to je sympatický v tom, že prostě ten hráč žije s tím týmem. Za mě je to rozhodně lepší, když vystřídá a fandí tam klukům a jak říkal Práža, přesně, to jsou pokyny, něco typu vracej se, prostě pojď, hecni to a za mě je tady to jako správně, samozřejmě, jo. Někdy to pro někoho nemůže vypadat úplně dobře, někdy to může působit komicky, že to řídí hráč a ne to, ale Práža to asi řekl správně, tam jako, jo, neby někomu tam říkal, hele, prohoď si tady pozici prostě, já nevím, jo, na středu a tedy, tak je to taky o něčem jiným, ale jestli tam kluky hecuje, aby šli za míč, aby se vrátili, jo, nebo takhle, tak na tom nevidím vůbec nic špatného, naopak tomu fandím, že ten hráč s tím týmem žije i po tom, co vystřídá, lepší než prostě se urazit, že vystřídal a pak tam sedět jak pecka nebo jít do šatny, takže... Jít do šatny je dobré. S tím Aronce, jako za jo, jo, jako třeba určitě je to za mě lepší, než přesně jít jako takhle uraženě do šatny nebo tak, takže já tomu fandím a říkám, je úplně jedno, jestli to je Ronaldo, Messi nebo kdokoliv jiný. Když někdo žije s týmem mimo plochu. Já si myslím, že ve fotbale je to všeobecný problém tohle, že ten, kdo nehraje, tak nebo celkově, že jo, prostě každý chce hrát a pokud někdo je na lavici a fandí tomu týmu, svýmu podporuje, tak jako tomu fandím. Mm-hmm. A v té realitě tam Ronce kričí pokyny, ne? Že nebraňte zónovo, braňte osobně ty rohy. A my si to myslíme, že on iba hecuje. Yeah. Vojta, ako to vnímaš ty, to kaučovanie a môžeš kľudne aj k tomu Ronaldovi záver MS, posledné MS, 5 gólov, vlastne dal vždycky gól na šampionáte záverečnom teda, yes. Ako to vnímaš celkovo Ronalda a jeho kariéru na MS? Dám mu nejdřív to kaučování, já souhlasím s klukama a hlavně si myslím, že tady je to hodně individuální, hlavně co se týče trenéra, jak to má nastavený, jestli to jemu nevadí, jestli on se necítí tak, že by mu on kecal do té práce. Tak já si myslím, že to je pořádko. Na druhou stranu souhlasím i s tím, že je to určitě jako i pro diváka ne jako prvek směšnosti, ale na druhou stranu právě to, že jde vidět, že Ronalda to zajímá, že prostě má to srdce v tom zápase a že prostě mu fakt o ten zápas jde. A já souhlasím s tím, že asi jako to není takový, že on by nějak zařval a jako zavolal si nějakého hráče, třeba Bruna, a vysvětloval mu tam, hele, tady to nemůže dělat, jo? Musíš to hrát takhle a takhle. To je spíš fakt o tom, že jako... To by už by byla velká prdel. To samozřejmě byl už extrém a to by jako... To už je nepředstavitelné. Ale je to fakt o tom, že někdo jako... Že si zařvěl, jako stáhni se takhle. A jako já z takého fotbala souhlasím, že tohle jako... Třeba tady ten typ hráče si dokážu identifikovat jako i já. Že taky jsem takhle, že jako řvu. I když nejsem na hřiště jako podporu. A myslím si, že to jako vlastně v zásadě není úplně nic hroznýho, pokud jako... To fakt, jak říkám, jsou nějaký věci, které jako nenáleží tomu klukovi jako z lavičky a měl by to dělat trenér. Ale co je nejdůležitější, je podle mě tady fakt ten prvek toho trenéra. Jestli to jemu nevadí, jestli on se necítí tak, jako že by byl upozorňovaný, tak je to podle mě úplně v pohodě. A co se týče, ještě bych si tomu vyjádřil, si myslím, že to trošku je jako kvůli Ronaldovi napouknutý, že to je prostě jako dělá se z toho větší věc, než je. Ale řešil jsi to aj pri Messim. Messi tam sice neskákal, ale išli nějaké ty šuby. Ale tak Messi, to už ještě... je trošku něco, jestli do toho skočím, tak to asi jako jo. To je jako, jestli Messi v kabině nějakým způsobem podrýval
autoritu trenéra a jestli jako on se snažil vlastně říkat hráčům, hele, toho neposlouchejte, toho idiota, on tady je jenom jako trenér, ale ve skutečnosti pojďte poslouchat mě, pojďte prostě to hrát tak, jak říkám já, tak to už je něco jiného, to zase se mi vůbec nelíbí, protože jako, co řekne trenér, platí a jako něco takového jako nerespektu trenéra, nerespektuje mě, to si myslím, že není úplně správně, ale to bych si úplně nezavředával, tady to je trošku jiná diskuze. Jak tam pozdravu Ronska nenápadně. To už je trošku jiná diskuze. A co se týče Ronalda a jeho kariéry na mistrovství světa, tak jako, i když nejsem nějaký extra fanoušek Ronalda, ale samozřejmě velice ho respektuju, tak jako tady se nedá nic říct, než jako respekt. Ani jsem upřímně nevěděl, že to je už 5 mistrovství, já jsem myslel, že jsou 4, takže to jsem úplně jako, ne že bych to zjistil na tom podcastu, já jsem to zjistil nedávno, nějak pár dní zpátky, když jsem zjistil, že dal ten gól, že to už je fakt 6, 10, 14, 18, 22. Těch, to 2006, to jsem si říkal, to znamená možný. Takže to samozřejmě jako obrovský respekt. Tak on už byl na Euro 2-4, že jo? No, už byl na Euro 2-4. Už je fakt strašně starý, přátelé, je to smutný. A my taky, protože jsme na to koukali. Ty vole, tak vůbec, já jsem ještě nechodil skoro. Takže jako jo, já nevím, tady se nedá to můžu říct. Je to hrozný frajer, že v takovýhle věku ještě jako, ještě samozřejmě se drží na takové úrovni. A tady si myslím, že ani jako není místo pro žádnou kritiku, prostě to si můžeme nechat na jiný, jako na jiný témata, takže v tomhle samozřejmě obrovský jako obrovská poklona a třeba to dotáhnout do finále, no, uvidíme. Fanoučkové Realu určitě vedia, že skutočným trénerom aj tak je Karim Benzema, ktorý vyslovene rozprával Mendymu, že nemá prihrávať tomu Viniciusovi, že on hrá proti ním. Hej, čiže to, že hecuje Roncek, je v pohode asi. To, že Messi má tam nejaké idú šumy, ja si tiež v pohode, lebo je to Messi, ale všetci vieme, že skutočný vplyv má Karim Benzema. Ty vole, to je to. My sme mohli ďať veľko video, vole. Sestava trenérů, vole. Kepa, Benzema, Messi, Benzema. Ty vole, tým trenérů, ty vole. To sú tí skutoční hráči, ktorí vlastne ťahajú za nitky v pozadí. Nie Ronaldo, ktorý tam skáče, ale... A Mbappé by vybíral trenéra, vole. Športový riaditeľ. Yes. Máme veľa tých futbalistov, ktorí fakt ťahajú za nitky v pozadí. Roncek tam iba skáče, robí divadlo jak Conte, ale skutoční manažéri sú proste v šatni Benzema. Dobre, tak to by bol Ronaldo. Môžeme sa teda aj nejako pozrieť na to Nemecko, ktoré sa nejako ohradilo voči tomu, čo robí vlastne FIFA, čo tam zakazuje propagovať všetky tie podporné pásky, veci všetkým futbalistom, vyhrážali sa teda aj tými kartami alebo zákazom zápasov, nejakým vyhostením zo štadióna, alebo o čom tam rozprávali všetky tie FA. Urobili to gesto, kedy vlastne boli ticho alebo ukázali, že vlastne si musia zavrieť ústa. Samozrejme následne potom jedna skupina fanúšikov, ktorá súhlasí s FIFou, sa vlastne Nemcom vysmievala, lebo Nemci prehrali zápas, ako keby to malo nejaký vplyv. Komentár si, hej, tomu nerozumiem, že ako, aký má vplyv, že urobili gesto, že zrazu prestali hrať futbal a premieňať šance, určite. No, to je banda idiotu. Samozrejme na to ale vlastne hráč, ktorý pred 3 rokmi skončil kariéru, sa aj vyjadril. Je to Eden Hazard, ktorý povedal: prišli sme sem hrať futbal, chcem sa sústrediť iba na ňa a neposielať politické odkazy. Zápas prehrali, takže by bolo lepšie, keby to nespravili a zvíťazili. To vlastne. Ty pičo, buzeraň drží, budú dostať burgery zadarmo, jak faní Kataru. To vole, stravenky do Mekáče, ty vole, jak nic neříká, kurva. Zasraný Hazard, co ukončil kariéru pri 6 letech. Je to tak, to povedal Eden Hazard. Johnny, aký máš na to tý názor, jednak na to gesto Nemecka a jednak možno aj na to vyjadrenie Eden Hazarda, ktorý vlastne povedal, že neprišiel sem posielať politické odkazy aj napriek tomu, v akej krajine, plus to, že keby to nespravili, tak by možno zvíťazili. Tak to je spíš takový popíchnutí hodne. Jako je na jednu stranu, jako jak říká Práža, no, zrovna od Hazarda, nevím, no, v momente, kdyby předváděl top výkony, tak i tak, tohle prostě není správný, tady to celkově to vyvolává tu toxicitu. Na jednu stranu prostě, jo, ne každý si to dokáže odpustit, no, takže nevím, taková jako nemístná poznámka za mě. A myslím si, že třeba kdyby byl zápas Německo-Belgie, tak že by mu to třeba dali sežrat pak. Tak Tomik Miller určitě. Ale co se týče těch projevů, tak na jednu stranu musím říct, že taky já bych prostě ideálně tu politiku co nejméně tahat do toho fotbalu a sportu. Jo, samozřejmě nějaký ty názory typu no VAR a takhle, jakože jako válka, ne VAR, jako VAR. Tak jako jasně, to je jasný. Když to dává smysl nějaký všeobecný,
nějaký gesto vyloženě, za který jsme, dá se říct, zajedno, že nikdo nechce válku, tak proč ne? Ale tady ty prostě politické věci vždycky budou dva tábory a nedělá to za mě vůbec dobře jakoby při tom sportu, takže vesměs takhle, svoboda projevu, nějak mi to nevadí, že udělali to gesto, na druhou stranu nějak to vůbec jako neřeším, no, snažím se to od té politiky prostě odprostit, ten sport. Já jsem si ještě tak představil, že no var, akože nie var, hej, teraz všetky Borky a týpci v kuchyni určite by boli šťastní. A to je taký tupý úplne humor. Luky, čo ty a vlastne tí Nemci, či ty si k tomu niečo rozprával? Nerozprával si k tomu ešte nič, iba si sa rýchlo skočil mi do reči klasicky. Jo, klasicky som rekla, zároveň dostane stravenky a držiu. Jo, a vlastne, čo ty a tí Nemci? Pre mňa osobne to bolo veľmi také, akože mňa si tí Nemci získali, že aj napriek všetky tej pokute vlastne aj ten Neuer mal tú pásku, urobili to gesto a vlastne ako jeden z mála národov, hoci voči tým všetkým vyhrážkam, FIFA a podobne, tak vlastne aspoň nejaké gesto urobili a niekedy podľa mňa to gesto je také, že wow, že OK, tak cením ich. Takže za mňa Nemecko veľký plusový bodík aj celému Infantinovi do úst, do huby, do očí a vlastne aj celému svetu. Jo, jde do piči, cítí se jak katarista, vole, buzerant. No, a co se týče Německa, mě hrozně stouply, protože já jsem tohle řešil už před turnajem a hele, mě je taky jako jedno politika, jako kdo se volí a tyhle píčoviny. A ty by se do fotbalu tahat neměli, ale zároveň bys tam neměla tahat ani diskriminace a zakazování nějakých pásek nebo projevů, nebo zakazování pít piva je absolutní sračka. A nikoho víra Kataru nezajímá. Nikdo nechtěl mistrovství světa v Kataru, chtěli to oni, tak ať se kurva přizpůsobí a jdou se ožrat taky. Že nemali bychom se my přizpůsobovat. Ne, jim, tak hele, stejně kdo z Kataru, hele, v Kataru to nikoho nezajímá, kámo, jít na ten fotbal ani nechodí. Tam chodí maximálně nějaký týpci, kterým za to zaplatili, aby tam přišli. Mm. To nikoho nezajímá. Tak jako koho by urazilo to, že na tom mistrovství světa je pivo, když ty Katařani na to stejně nechodí, ty vole, a hrabou se doma s pískem, vole. Takže asi jako tak a za mě Němci hodně stoupli, fakt mě ranec mrzelo, že prohráli s tím Japonskem právě kvůli tomuhle gestu a pro mě jakože já Německu budu hodně přát, doufám, že ty následující zápasy zvládnou a primárně kvůli tomuhle, protože prostě všichni drží hubu, všichni si tady hrajou na to, že pojďme řešit jenom fotbal a tak dále a ale upřímně prostě je fakt, že na těch stadionech, kde se hraje, umřeli lidi. A tohle je obrovské, tohle se vlastně neřeší, každému to je jedno, řeší se to, jestli se někdo napije piva, ty vole, extrémní sračka. A mně se tohle prostě nelíbí, je jasný, že to je celý koupený, že to je celý kvůli penězům a je jasný, že se na tom udělali brutální úplatky, ale extrémní. A mně se tohle prostě nelíbí a je to takový, pojďme řešit jenom fotbal, tak to za chvíli dopadne, vole, jak v Čechách, kdy budou všichni všechno podělávat, protože to je vlastně každému jedno. Takže mi se tohle jakoby nelíbí a já jsem jednoznačně tým Německo a upřímně se mi to hodně líbilo a doufám, že takový gesto snad udělá postupně třeba víc týmu a vůbec bych se nezlobil, kdyby ty Němci vyhráli a bylo by to hezké. Mně by se těž páčilo, kdyby se z toho stal taký rituál před zápasem, před tým fotěním a robili to viacere mužstva. Jo, bylo by to velmi pěkné. Víš, jakože nemá nikdo ti nic zakazovat. A to nemá nic společného s politikou. To je prostě totální diskriminace. To je, kdyby ti řekli, tak v Praze nesmíš nosit červenou barvu. To prostě není OK. Tomu primátorovi se to nelíbí. Tak jako co by jako všichni přestali nosit tuhle barvu? To je prostě, každý si může vzít pásku, jakou chce a jestli to tady je na válku nebo je to na LGBT, tak proč by to kurva nikdo si nemohl vzít, když to chce vzít? Prostě to svobodné rozhodnutí měli bychom být v nějakém svobodném světě a takže mně se tohle jako nelíbí. No. Vojta, ty jednak fandíš Německu a vím, že tak se zaujímaš celkom o to politické dianie, tak ako vnímaš ty vlastně jednak to gesto, jednak to vyjadrenie Hazarda alebo celkovo tu situaci, která se tam děje? Tak začnu Hazardem, k tomu bych se začnu tím a vlastně rychle skončím, protože k němu si třeba vůbec jako ani nemám potřebu, to bylo prostě. Já si myslím, že jako ta jeho odpověď byla z části jako taková jako vlastně i nesmyslná, že prostě přirovnává jako ten výkon k tomuhle gestu vlastně úplně jako, to se jako ani jako nepatří vůbec k sobě. Jako můžu hrát, jako i kdyby to udělal Irán. A Irán je vlastně výborný příklad. Ano, já vlastně možná budu působit jako teď až moc
politicky, protože já vlastně jako trošku musím nesouhlasit s Johnem, že jako fotbal a politika k sobě jako nejdou, protože na jednu stranu jo, souhlasím, ale na druhou stranu jako lidský práva a tady ty věci, to podle mě není politika, to prostě už je něco jako víc, jsou prostě jsou jako věci, které jsou nějakým způsobem jako zakořeněny jako, jako v lidech a to se prostě musí jako bránit. A pokud se podíváte na Irán, třeba nevím, jestli jako víte, co děje v Iránu, tak vlastně masové protesty kvůli tomu, co se děje vlastně na ženách tam, obrovská diskriminace, protože ženy tam jsou samozřejmě nucený nosit hijaby, bla, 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 a oni se proti tomu spouří. A teď, proč bych to dal do kontextu, iránský fotbalisti nespívají hymnu, pravidelně, nespívali první zápasy, nespívají ani teď. Jsou za to podporovaný svýma fanouškama, protože ty jim tleskají, protože ty samozřejmě tady ty lidi, co jsou na tom mistrovství, tak ty málo z nich podporuje vlastně vládu a podporuje to, co tam děje. No a tohle vlastně způsobem taky nějaký jako krok politický. Ukázání podpory. A vidí to celý svět. Vidí to vlastně celý svět a vlastně tím nějakým způsobem jako upozorňuje nějaký problém a myslím si, že tohle je braný vlastně veskrze pozitivně. A myslím si, že proč třeba jako nezakázal Katar tohle? Protože tohle jim je úplně jedno, že jo? Protože oni vlastně nějakým způsobem tohle asi nemají, tak jim to nevadí. U nich doma nejsou potlačovaný, no, nejsou potlačovaný ženy, samozřejmě. Nejsou na tom úplně nejlíp, ale není to tak, že by je tam nějakým způsobem jako v Iránu takhle jako potlačovali. No ale pokud se vezmeme tu situaci s Německem, tak já nevím, já tady vidím ten jejich protest jako odvahu, tím způsobem postavit se něčemu, s čímž vlastně oni nemůžou nic dělat, ale aspoň tím říkají, hele, my jsme fotbalisti, my jsme sem přijeli hrát fotbal, ale tohle nám vadí a tohle prostě není věc, kterou nám vy zakážete tím, že řeknete, my vám dáme žlutou kartu na začátku zápasu, protože tohle je věc, která nám bytostně vadí a my chceme vám ukázat, že tohle nám prostě, že s tím se prostě nesotožňujeme. A za tohle hodně cením a jako tohle je podle mě téma na celý podcast, jako to by se mohli řešit jako fakt dlouho a já si myslím, že ani na to jako máme čas tady, takže jenom jako Německo cením, vím, že tady ty jako i ve Vnichově jsou tady ty hodnoty jako nějakým způsobem důležitý, vím, že hrozně moc lidí to kritizuje, protože možná se o to ani třeba nezajímají, nebo si myslí, že to do toho fotbalu nepatří a já souhlasím, že fotbal je přece jenom sport. Kámo, mě by zajímalo, jak by to ty lidi nezajímalo, kdyby jim tam umřel někdo z rodiny, že šel stavět stadion do práce a někdo by tam umřel. By mě zajímalo, jak by kurva někdo řekl, že ale to nezajímá. Ale buď taky, samozřejmě, pokud by... A nebo že ještě by to kritizoval. Samozřejmě, to je jedna věc. Že no, tak vole, umřel mi táta, obuzerat, ale chci se koukat na fotbal, je mi to jedno. Přesně tak, to je prostě, my tady Evropani, jakoby, nám se to kritizuje jednoduše, protože my o tom vlastně jakoby, tak moc nevíme, pokud nás to nezajímá. Takže prostě my tam víme, že umřel nějaký lidi, ale vlastně je to prostě lidem, kteří jako nemají nějakým způsobem pochopení, tak jim to za chvilku přestane, nebo ne, za chvilku něco přečtu, že musí, to mě mrzí, ale vlastně mě to nezajímá, protože jako, mě se to netýká. Mm. Takže jako tohle, jak říkám, je to hrozně komplikovaný téma na dlouho a veskrze bych vlastně jenom řekl, že podporuji tu německou iniciativu a líbí se mi to a trošku mě mrzí, že někdo nevymyslel něco podobného trošku. A když už nevymyslel, tak aspoň drží hubu, ale že se někdo vysmívá ještě tomu, že to někdo udělá, tak to už jako by mi přijde přehnaný. Tak Hazard je úplný píčus, však to je podle toho vypadá i jak on hraje. Jako sorry, ale kámo, když ještě něco takového říká, a on by měl držet hubu, on nemá co dělat, ty vole, nejenom na mistrovství, jeho by tam neměl pustit ani jako diváka na to, že jako hráče. Cením. Dobrý závěr. Jo, kámo, tak jakože, vem si, jak jsem se já vytočil minule u toho podcastu, že nikdo nic takového neudělal a že se tady řeší vole nějaká skurvená superliga, proti který vole světová kampaň. A neřeší se tady prostě to, že je to mistrovství světa v Kataru. Je proti takovýmhle věcem by měla být kampaň. A ne, vole, proti tomu, že my si to, vole, Ligu mistrů nebude hrát, ty vole, Poznaň. To nikoho nezajímá stejně. Mm-hmm. Rozumím. Já jsem se nevytočil při této téme, lebo já jsem ju tvoril, takže já jsem si to už tak vyventiloval skôr. No a pojďme ještě na tie největší zklamání výkony Alcedero. Máme nějakých 10 minut. Takže Johnny, čo teba najviac možno sklamalo na, alebo kto, alebo čo, respektíve aký tím ťa najviac sklamal na zatiaľ, samozrejme, na majstrovstvách sveta? Vlastne, môže to byť tím, môže to byť hráč, môže to byť udalosť, rozhodcovia, nadstavené časy 15 minút, aj to je téma, hoci čo. Tak když si řekl ten hráč, tak určite Kevin De Bruyne, to bylo fakt špatný, myslím si, že i to řešení těch situací, tam prostě si vybavu tu jednu situaci, kdy běžel vlastně 3-2 a dal to na obsazenýho hráče, přitom napravo měl úplně volnýho. Kritizovat tak... hráče zápasu, to je odvážné. No to teda. Ne, tak vzhledem k tomu, že prostě Kibiho vím, jako, jaká prostě genialita v něm je,
tak teď prostě jako by tam nebyl. Na druhou stranu to se dá říct asi o celý Belgii. Ta Kanada je fakt přejela a myslím si, že Belgie může děkovat Bohu za ty tři body. No a co se týče týmu, tak na jednu stranu můžu říct, že mě malinko zklamala Uruguay. Čekal jsem, že si poradí s tou Koreou a celkově to nasazení a tak dále. Prostě čekal jsem, že ta Uruguay vyhraje, že by mohly být třeba černý koně turnaje, ale první zápas mě od ní zklamal. No a druhý tým, co bych asi zmínil, tak by byly Dánové, protože jsem si myslel, že ten Tunis přejedou. Dánové měli velkou formu v Lize národů, ale tyjo, to bylo fakt slabota proti tomu Tunisu, no, takže asi tady to bych jako vypíchl samozřejmě po tom, že Argentina prohrála a td. To je velký boom, ale to už jsme tady řešili, takže já bych vypíchl asi tady ty dva zápasy Uruguay a Dánsko. No. Luky, ty zklamania z tohto šampionátu, či už hrácké, tímové momenty, rozhodcovia, penalty, ťahanice, vieme, to bola tiež téma, Maguire nebola penalta, potom na Argentínu bola penalta. Tých vecí je fakt veľa za prvé hrácie kolo. Jo. Za mě ty rozhodčí jsou jako velký zklamání, protože tam není konzistence, ale mě obecně tohle, já mám obrovský problém s rozhodčíma ve fotbale. Mně přijde, že víš, že jeden zápas ti něco udělaj, druhý ti udělej něco jiného, nebo ne něco jiného, úplnej opak, a obě dvě situace jsou vlastně hodnocený jakože stejně. Jakože víš, že jednou tě zatáhne za dres, penalta to není, za druhý tě zatáhne za dres, úplně stejně a penalta to je. Ještě méně. No a nebo ještě míň a prostě ne, tohle je prostě za mě ta konzistentnost je hrozně důležitá a já tomu nerozumím. Já naprosto chápu, že to nevidí rozhodčí, který je v zápase. To tomu rozumím a to prostě chápu, ta práce, vidět to hned je hrozně složitý a to skoro ani nejde. Ale kurva vole, máš tam to video, tak se na to podívej. Ta penalta na Ronalda, to je taková sračka. To nebyla žádná penalta, to byla úplná píčovina. A zároveň i ten faul, který jako byl odpískaný faul, kamo to je, jak kdyby hráli tenis, vole, a nemohli se ani podat ruku. Mm-hmm. Ale fotbal je normálně kontaktní sport, že jo, že tam prostě to, že do tebe strčí ramenem, to není faul, on si jenom je odstavil. Takže tohle a těch zápasů tam fakt bylo mnohem, mnohem víc a vypojilo se mi teďka sluchátko. Nevím, kejvni, Vojto, jestli mě slyšíš? Slyším. Jo, slyšíš mě, tak dobrý, to stačí. Takže asi rozhodčí za mě největší zklamání a potom to, co už tady bylo řečeno, výkony Portugalců, výkon Argentíny a vlastně i výkon jako Německa, pokud se budeme bavit o fotbale. Mhm, mhm, mhm. Vojta? Neslyším, takže se mě na nic neptej, velko, radši já pokračuji. Jo, jo, Vojta? Souhlas s klukama, vlastně Dánsko jsem chtěl zmínit, jak měl Johnny, to jsem čekal, že by nechci, že mohl být černý koně, ale tak nějak jako jsem čekal, že první zápas vyhrál v pohodě. To mě překvapilo, ale já si myslím, že docela brzo, jako po těch prvních zápasech, ono, i když jako, když se na tím zamyslíte, ono to mistrovství vlastně je úplně krátký, protože ty týmy mají jeden, dva zápasy občas, pokud zkazí ten druhý a i ten první, tak vlastně skončili. Takže ono jako ty výkony je vlastně těžký hodnotit po prvním zápase, ale zároveň po druhém, když třeba to nezvládnu, tak už je konec úplný. Takže rozhodčí souhlasím, není tam vůbec jednotný jako metr, že bych viděl, aha, tak tohle mistrovství se bude hrát třeba trošičku jako větší důraz, že tady nepískají všechno. Ne. Přesně jak zmínil Prášař, řekl to dobře, takže to pískají každý zápas jinak. Já chápu, že každý zápas je jiný rozhodčí, ale měl by mít prostě aspoň ten VAR nastavenou nějakou risku, podle čeho je. A pak bych jako zmínil asi jako co se týče fotbalovosti, tak ty týmy, jak jsme zmínili, no, jako Argentina bylo zklamání a Německo, budeme se opakovat, Portugalsko, ale z těch týmů, který jako nebyly úplně ty top favoriti, tak to bylo to Dánsko pro mě, no, od kterého jsem čekal víc a vlastně i ta Uruguay. Ja by som asi doplnil možno Belgicko ako sklamanie, nie, že by som o nich na tomto šampionáte akože niečo čakal, pretože tá obrana aj všetko nie je dokonalé. Na druhú stranu tá ofenzíva je celkom fajn. A to, ako ich prejela Kanada, to je vlastne, to bolo totálne šialenstvo. Akože prvý polčas, ja som nechápal, čo to Kanada akože robí, že preboha, oni majú hrať hokej a nie futbal. A proste fakt tam lietali. Akože
Ja som na tomto šampionáte ešte nevidel, ako vravím, dneska som síce nevidel zápas Wales-Irán, ktorý vlastne vychválil Vojta, ale ja som nevidel na tomto šampionáte ešte mužstvo v takom tempe, ako bola Kanada. To bolo neuveriteľné, ako tam presovali, napádali, išli, jazdili, to bola fakt akože poriadna jazda. Čiže za mňa, teda Belgičania, určite sklamanie, hrácké, ani neviem, koho by som tam vybral. To neviem, no a potom tí rozhodcovia, to už určite téma, ale za mňa tí Belgičania, pretože čakal som, že aspoň tú Kanádu by mohli prejeť, ale Kanada teda milo prekvapila, čím sa možno dostaneme k nejakým ešte prekvapeniam šampionátu, tak neviem. Luky, máš nejaké prekvapenie? Jo, ani nejde o prekvapení, já jenom si víš dodat, že vlastně skončil poločas Anglie USA a Anglie, já jsem tak po očku jakoby koukal, mám to tady na televizi vedle. No spíš vůbec nic, jako vůbec nic a jakože měli tam nějaký jakoby mini šance, ale uvidíme samozřejmě druhý poločas, když tam můžou fouknout 4 góly a vyhrajou a nakonec to bude dominantní, ale ten první poločas... Kane tam mal šancu, prostě... iba nie tu strelu, čo mu zablokovali. Mount tam měl, měl jednu gól. A Mount měl jakoby docela za mě taky šanci. Na konci jakoby. Teď, ne? No, i tam střílel jako za vápnem, ale za mě v dobrý pozici nebyl obsazený, takže taky kdyby to trefil, tak mohl dávat góla, ale jakože herně prostě vyrovnaný zápas, jakože Anglie nic extra. Jako takže vlastně, bude to fotbal alebo soccer po tomto zápase? Otázka. Ale minimálně, čeho jsem si všiml, tak je vidět, že McKinney je v týmu s Pogbou. Víš, má účes, víš? Jo. Viděl jsi to nebo ne? Neviděl jsem. No tak má, tak jak Pogba měl vždycky na straně nějaký ty věci, tak on tam teďka má americkou vlajku, nebo barvy takhle, barvy americký vlajky. Fíha. Takže, a má to tak, on má jako trošku podobný účes jak Pája, takže vidět, že se inspiroval od něj. Nebo možná mu půjčil kadeřníka Pája na mistrovství světa. Říkal se, hele, já tam nebudu, tak tam můžeš nejlíp vypadat ty. Zaujímavé. Nevím, čo na to povedať. Není potřeba nic, to bude taky info. Jebať Pogbu. Ale fanoušci Rooneyho skurvený. Tak co? Dobré dál. Jdeme dál. Domů. Jdem domů, konečně. Na sláva. Jdem domů. Yes, tak jo. Tak děkujeme ještě jednou, kluci, že jste dorazili. Si tady s námi popovídat o World Cupu. Já děkuji moc. Díky za pozvání. Taky děkuji za pozvání, bylo to super. No a zároveň děkujem všem, kteří to doposlouchali na Hero až teďka do konce. Máme něco přes 2 hodinky, krásně romantický. Není to jak ten první podcast, který byl tyhle snad 4,5 hodiny, to vole, mistrovství světa. Bylo fakt šílený, ty vole. A mě zajímalo, jestli tam ten podcast někdo doposlouchal, protože to bylo fakt neuvěřitelně crazy. No a dneska už je to trošku normálnější, je pátek, chcem jít taky do města, jdu taky. Jsem, ty vole, kluci jsou na večeři, říkám, sorry, nemůžu se bavit o fotbale. bohužel. Takže vyrážím za nima teďka, každopádně. Já už mám oběd v mikrovlnce, ale musím zohřát, víš. Tak to já hned vybíhám, vole, Michailov má dneska koncert v Praze. Kluci tam hrajou, takže běžím. No, každopádně děkujem teda i vám, že jste koukali a vidíme se na začátku týdne u Rozkecána. Tak zatím ahoj. Čauky. Čau.